Tak jo, krásné dobré ráno všem, zdravím z Rejnetu z Ostravy. Moje jméno je Nikola, jsem jedním z konzultantů Rejnetu a dneska během následujících 2 hodin společně probereme základy Rejnetu, vychytávky, mrkneme se, ano, super, díky, že píšete do chatu, dobré ráno. Perfektní, jsem ráda, že tu všichni jste. A během následujících 2 hodin probereme všechno, co se týká Rejnetu, od úplných základů samozřejmě, až po nějaké vychytávky a typy triky. Teď k tomu, jak to bude probíhat. Máme 2 hodiny, nicméně nebojte se toho, že by byl Rejnet tak komplikovaný, že by bylo potřeba 2 hodiny k tomu, aby jsme vlastně si ukázali úplně všechno komplet. Rejnet je plnohodnotný software, chcem, aby byl plnohodnotný k tomu, aby vám pomáhal a opravdu zprocesoval vše, co potřebujete k řízení obchodu. Na druhou stranu ji se snažíme, ať je uživatelsky příjemný, přívětivý a jednoduchý. To znamená, stačil by nám i méně času. Na druhou stranu, na 2 hodiny je tahle webinář plánovaný proto, abychom se stihli i trošičku ponořit do více do hloubky v rámci těch jednotlivých záznamů a ukázali si ze systému co nejvíce. To znamená, to je jedna věc. Druhá důležitá věc je, že webinář je nahrávaný, to znamená, přijde vám všem potom a budete mít k dispozici záznam. Ano, teď někdo píše do chatu, přišel jsem později, bude se nahrávat. Ano, bude se nahrávat a budete mít záznam k dispozici, takže to je další důležitá informace. A ještě mám jednu informaci. Celé 2 hodiny tu s námi bude na chatu moje kolegyně Verča a kolega Kuba z podpory, kteří vám budou k dispozici pro vaše průběžné dotazy. Já si myslím, že i na konci nám zbyde čas pro to, abychom se některým dotazům pověnovali i skrze sdílení obrazovky, abychom si mohli odpověď rovnou ukázat. Na druhou stranu 2 hodiny jsou dlouhá doba a je super, pokud vás dotaz rovnou napadne, tak prosím, pište rovnou do chatu, kolegové se vám budou věnovat a zodpoví všechny dotazy rovnou. Tak, můžeme se do toho pustit. Já nám zazdílím obrazovku. A ještě koukám, že se pár z nás připojuje. Super. Takže můžu začít sdílet obrazovku. Ještě dáme chviličku posledním příchozím a půjdeme na to. Tak, ahojte, dobré ráno všem, super, jsme tu. Tak, já se pokusím nám dobře nazvat obrazovku, ať všichni vidíme vše. Budu ráda, možná napište mi ještě do chatu, jestli obrazovku vidíte dobře, jestli vidíte teď Rejnetí stránky, se ještě překliknu, ano, vidíme, super, skvěle, to jsem potřebovala vědět. Tak jo, začínáme teda tam, kde to všechno začíná, a to je na Rejnet.cz. Rejnet je cloudový produkt, to znamená, musíte být vždycky online k tomu, abyste se připojili. Takže ať už přes webovou verzi, anebo přes mobilní aplikaci, kterou si taky za chviličku ukážem, tak se přihlašujete na základě připojení k internetu na web. Na webu kliknete na tlačítko přihlásit se a v tu chvíli zadáte e-mail heslo, jste v Rejnetu. A nebo se může stát, že tu je připojený někdo z vás, kdo třeba Rejnet ještě vůbec nemá ho založený, nepoužívá ho, tak pro ty z vás je tady tlačítko vyzkoušet a zadáte e-mail, zadáte heslo, název té vaší instance, toho vašeho CRMka, vašeho Rejnetu, většinou to bývá název firmy, a potvrdíte a máte Rejnet vlastně v plné verzi na 30 dní zdarma, takže můžete vyzkoušet, testovat a potom vlastně se rozhodnout tedy co a jak dál. Ještě jedna věc k těm z vás, kteří možná ještě Rejnet nemáte. Máte možnost založit si Rejnet i z některého z oborového řešení, pokud by tu někdo z vás byl třeba z oboru fotovoltaik, finančního poradenství nebo třeba realitních makléřů.
vzdělávací firmy, servisní, je fajn prokliknout se na to oborové řešení a kliknout na vyzkoušet Rejnet přímo pro fotovoltaiky. Není to tak, že by to byl jiný Rejnet, jiný systém, akorát některá pole jsou tam už přizpůsobená tomu vašemu oboru, takže možná to v některých věcech může pomoct. Když už jsem u toho, je pravda, že pro ty z vás, kteří s Rejnetem už pracujete, tak možná některé informace uslyšíte znova. Dneska uslyšíte možná už něco, co znáte, co víte. Na druhou stranu, ono zase zopakovat si to není nikdy od věci, takže prostě pojedeme od znova, od začátku, od základu, kompletně celý Rejnet. Tak ještě něco k nám na úvod vůbec, než se vrhneme do Rejnetu, mám ho tu připravený, nebojte se, hnedle tam jsme, ale k nám jako k Rejnetu, jako k firmě. A co se týče nás, tak my jsme ostravská firma, jsme česká firma a sídlíme v Ostravě na hlavní třídě a letos budeme slavit 20 let výročí od založení firmy, takže máme takové hezké kulatiny a v tuhle chvíli nás používá něco přes 18,5 tisíce aktivních uživatelů, takže to je jenom tak na úvod k nám, ještě něco možná maličko k zabezpečení. Jak jsem říkala, jsme cloudový produkt, působíme na Amazonních serverech, je možno si vynutit dvoufaktorové ověřování a jako jediný CRM jsme pojištění do výše 5 milionů data zálohujeme pravidelně z 90-denní historií. Samozřejmě všechno v rámci GDPR uchováváme a jsme držitelem i za 27 001. Takže to jen tak na úvod, ať víme, kdo jsme, co jsme, pro ty z vás, kteří teprve se Rejnet chystáte zkoušet. No a teď už se pojďme vrhnout přímo do Rejnetu tedy. Ve chvíli, kdy se přihlásíte, případně kliknete na tlačítko vyzkoušet, tak se ocnete už přímo u vás v Rejnetu. Tohle je prostředí, které pro ty z vás, kteří používáte, znáte, a ti z vás, kteří ne, jako první na vás vyskočí moje nástěnka. Byť je spousta nastavení v Rejnetích na tu danou instanci, na to dané CRM-ko, na vlastně jako firemní, tak moje nástěnka je zrovna něco, co si každý z vás nastaví sám podle sebe, tak jak vy chcete a co chcete vidět na první dobrou, když se přihlásíte do Rejnetu. Je fajn, že si můžu vlastně s těmi panely takhle hrát, zmenšovat, zvětšovat, takže opravdu záleží úplně na mě, co si vlastně uvidím ve chvíli, co se přihlásím. Je tu třeba vývoj prodeje za nějaké období, které si můžu vybrat, specifikovat, ať už si vyberu typ obchodu nebo zvolené období v rámci měsíců, dnů, tak vlastně se mi ukazuje, jak se nám daří v rámci jednotlivých měsíců. Super je přehled aktivit, to je takový rychlý vhled do kalendáře, což je perfektní, protože nemusíte rovnou čekat na kalendář, ale prostě vidíte, jaké úkoly, jaké aktivity máte třeba i po termínu, nebo jaké máte delegované, v jakém jsou stavu, co máte naplánováno. Fajn je i vidět, kdo další z mých kolegů je teď online v rámci CRMka, takže vidíte, že tady v tom demu, které se jmenuje Krejčovský salon, kde uvidíte spousta nekonzistentních dat, tak teď používá i moje kolegyně Maruška, protože nás víc, co používáme. A prodejní trichtýř, fajn věc, tam vlastně to už, až se dostaneme k obchodu, tak možná nám to trošičku víc zapadne ty informace do sebe, nicméně prodejní trichtýř vlastně nám ukazuje, v jakých fázích máme, jaké obchody, můžeme se do nich prokliknout z té nástěnky, což je super. Vzkazovník, online nástěnka, dobrá věc, vidíte, že tady jsem psala 16.1. zítra od 8 bude porada ve velké zasedačce sebou, ať si všichni vezmou dobrou náladu. Včera jsem psala, že ve čtvrtek, to znamená dneska, bude od 9 do 11 školení uživatelů. Je fajn, že vlastně co napíšete na ten vzkazovník, ostatní uživatelé si můžou přečíst, můžou vám komentovat.
A v podstatě dostávají notifikaci do zvonečku tady nahoře, do notifikačního centra. Rychlá poznámka, super věc. Souvisí to s mobilní aplikací. Ukážeme si, až si budeme aplikaci ukazovat a prezentovat. Je tam funkce, že v podstatě jedu v autě, chci si něco zaevidovat, něco mě napadne, nebo si chci něco vyfotit, ale nechci to nikam ještě ukládat ke klientovi, ke schůzce a tak. Tak si prostě vyfotím cokoliv, napíšu, uložím a až ve chvíli, kdy přijdu k počítači a sedím v klidu u obrazovky, tak vlastně mi tady vyběhne, že mám novou teda poznámku a co s ní budu dál dělat. Takže to je fajn věc. Narozeniny a svátky ne každý hlídá, ale minimálně ty svátky fajn vědět i pro příklad nebo případ našich blízkých a nicméně nám tady vyjíždí i to, kdo má narozeniny. Tak, rozcestník, můžu se odkázat kamkoliv jinam, na nějaký jiný web, e-shop, cokoliv, můžu si nastavit, takže už to pak slouží jako takový chytrý rozcestník na další stránky, stejně jako rychlé odkazy. To je super. Na notifikační centrum, na můj profil, na obchod, nebo případně si vyberu vlastně, co tady z toho levého meníčka si do těch rychlých odkazů dám. Aktivní diskuze, zase další věc. Máte možnost vlastně v Rainetu diskutovat u jednotlivých třeba schůzek, událostí, klientů, obchodu, vyměňovat si s kolegy cokoliv za informace, ať nemusíte kopírovat ten link a posílat třeba WhatsAppem, tak tady vlastně mi vyběhne všechny aktuální diskuze, které máme rozběhnuté, srovnání výsledku, jasně, jak se nám daří jako obchodníkům, co máme za otevřené obchody, jaké naše výsledky. Veškeré tyhle ty panely na tu nástěnku si určujem přes tlačítko přidat panel a v podstatě tady už si určím, co na té nástěnce chci vidět, co tam chci mít, co tam chci odebrat, ať už z obchodních případů nebo z těch týmových funkcích, chytrých funkcích nebo nějakého výukového centra, jak na to v podstatě jak začít, to je taková ta série těch prvních videí, které vyskočí na ty z vás, co ještě Rainet nemáte a ty z vás, co už Rainet používáte, tak jste je tam bez tak měli a potom jste si je třeba odstranili. Tak, ještě jedna důležitá věc úplně na úvod. Všimli jste si určitě štítku podpora, která nám tu svítí, bledě modrý štítek. A to je štítek, který odkazuje na náš tým zákaznické Rainetí podpory, což jsou živí lidé tady u nás v Ostravě a jsou připraveni každý den od 8 do 4 a v podstatě pomáhat s takovými těmi dotazy, kde se nastaví tohle políčko, chci udělat tohle, nefunguje mi to, jak to udělám a tak dál. Takže ať už na telefonu, na chatu nebo na mailu jsou k dispozici. Takže v podstatě můžete potom případně využít následujícím dotazům. Dneska je tu s námi kolega Kuba a Verča, jak už jsem zmiňovala na začátku. Tak, notifikační centrum, ještě co máme tak jako na první dobrou, vidíme, nám ukazuje, co vlastně všechno se u nás v Rainetu děje v rámci našich rozpracovaných obchodních případů, aktivit, případně nějakých dalších záznamů, na které jsme napárováni, navázáni a v podstatě to, co je pro nás důležité, tak na to nás Rainet bude notifikovat. A to, na co nás bude notifikovat a jak nás bude notifikovat, si nastavujeme tady přes pravý horní roh, kde tedy kolonku nastavení vidí pouze admin. To je ten, kdo má práva úplně nastavovat kompletně celý Rainet, zvát do něj uživatele, nastavovat bezpečnostní oprávnění, bezpečnostní úrovně, a provádět nějaké integrace a tak dál. To je vlastně odpolední blok dnešního školení od 1 do 3 hodin a má kolega Martin, který právě už půjde do těchhle z těch nastavení admin, rozšíření do většího detailu, do technikálí a tak dál, takže to se bude probírat tam, toho my se tady dneska úplně maličko dotknem, dneska my to máme o základech, ale ty notifikace si každý z vás nastaví v mém profilu, protože samozřejmě každý si nastaví notifikace tak, jak
chce on. Jo, není to tak, že by prostě vám admin řekl, na co se budete notifikovat. Takže mám tu nějaké základní údaje o mě. Doporučení od nás vždycky je, dejte si do vašich CRMek vaši fotku, obzvlášť pokud je vás tam víc, protože potom třeba na té nástěnce, kde sledujete rozpracovanost obchodních případů, což se za chviličku ukáže, nebo třeba vlastníky klientů a tak, jak tam máte tu miniaturku té vaší fotky, tak je super, že vlastně už na první dobrou trošičku víte, kdo s tím klientem pracuje. Takže to je jenom takový tip. A zároveň další tip je tu uvedený primární e-mail, to je vlastně ten, kterým se do Rainetu přihlašujete. A je tu ještě možnost zadat si alternativní e-mail. A to je hlavně z toho důvodu, že máte možnost v Rainetu používat e-mailovou asistentku, která je vlastně uvedena vždycky tady o aplikaci Rainet. Vidíte, že naše demo se jmenuje Krejčovský salon, takže je to Krejčovský salon, zamináč asistentka Rainet.cz. A jakmile tuhle tu e-mailovou adresu připojíte do vašeho e-mailu, třeba píšu z Gmailu, nebo z telefonu, nebo ze seznamu, z Outlooku, to je úplně jedno, jakmile ji připojím do skryté kopie, tak mi Rainet připojí ten e-mail do karty klienta jako realizovanou aktivitu. A ty alternativní e-maily tady můžete využít k tomu, pokud máte třeba dvě mailové schránky, dvě mailové adresy, nebo třeba někoho na back officeu, kdo prostě e-maily zpracovává, nepotřebuje přístup do Rainetu, ale vy byste přeci jenom rádi některé ty maily tam od ní měli uložené. Tak pokud ten e-mail zadáte sem, tak ten člověk v tu chvíli získá vlastně právo ty e-maily do Rainetu přeposílat. Takže možná hned taková jedna vychytávka, tip, trik na začátek. A je to fajn jako možnost zase provázání trošičku už s firmou. Lokalizaci si každý nastaví podle sebe. Jazyk si chceme, aby byl Rainet v češtině, v angličtině, ve slovenštině, případně v nějakých dalších jazycích, což jsou zatím teda beta verze. Čas v podstatě první den v týdnu v kalendáři, co chceme zobrazit. Měna. Důležitá věc, možnost změnit si heslo, jasně, a oprávnění uživatele, tady vlastně vidíme to, jaká máme oprávnění a co můžeme v rámci Rainetu tedy dělat, vidět a evidovat. A tady už jsou ty notifikace, které, jak jsem zmiňovala, si každý nastaví taky podle sebe a já vlastně mám možnost si na každý typ záznamu nastavit to, co to, na co a jak chci tady notifikovat. To znamená klient, přiřazení, odebrání vlastnictví, změna platnosti, smazání záznamu. Dostanete upozornění, když vám bude přiřazeno, odebráno vlastnictví a záznamu, dojde ke změně platnosti nebo smazání. Jak? To znamená, chci notifikovat přes zvoneček ve webové aplikaci, a přes e-mail třeba, a přes mobilní aplikaci, že mi vlastně vyskočí banner, tak jak v podstatě jakákoliv jiná zpráva nebo upozornění, co na telefonech vyskakuje, tak takhle může vyskočit i to upozornění Rainetí, anebo třeba si chci zahrnout to upozornění do souhrnného e-mailu, což je vlastně mail, který chodí jednou za den, kdy čas, který si nastavíte, a je to vlastně takový soupis toho, co se nám odehrálo za uplynulých 24 hodin, takže je možno si to nastavit. To samé nastavuju na obchodní případ, na nabídky, objednávky, projekty, dokumenty, aktivity, ostatní úplně na všechno. Takže to potom si projďte, donastavujte si to, na co byste opravdu chtěli být upozorňováni, ať v podstatě máte to tak, jak potřebujete. A když už jsme tady v tom mém profilu, fajn je možnost propojit si, ano, nechceme uložit změny, tak propojit si kalendář s telefonem, s iPhonem, s Androidem a případně s Outlookem nebo s Googlem, takže Rainet je možno spojit
s ostatními kalendáři, ať vlastně třeba se vám propisuje to, kam vy potřebujete, to vaše aktivity, zkusky, úkoly, telefonáty, co si naplánujete. Tak, pak vlastně v rámci mého profilu tu jsou určitě pokročilé nastavení, jako třeba dvoufázové ověření, co si můžete nastavit, případně nastavení patičky mailu, typu obchodu, v podstatě jako výchozí, kde vy budete zakládat obchody, tu si ukážeme, nastavení ústředny, nějaká připojená zařízení, toho se zase vícero dotkne kolega v odpoledním bloku. My už se teď jdeme vrhnout přímo do Rainetu na ty zásadní funkce a to, na čem Rainet stojí a to, k čemu Rainet primárně slouží. Je to samozřejmě toto levé menu, ze kterého je nejstěžejnější 100% adresář databáze všech vašich klientů, kontaktů, odběratelů, dodavatelů, partnerů, konkurentů, zkrátka všech, koho máte ve vaší databázi a jejich kontaktních osob. V rámci adresáře jsou tu ještě lídy, ukážeme si za chviličku, k čemu slouží. Pak je to 100% obchod, takže obchodní nástěnka, sledování rozpracovanosti, to, co vůbec se v té naší firmě děje, v jakém je to stavu, za jakou hodnotu, kdo s tím pracuje, co pro to dělá a tak dál. Stejně jako seznam obchodních případů, kde vlastně máte historicky všechny obchody, se kterými jste kdy pracovali, ať už dopadly úspěšně nebo neúspěšně, případně jsou tam i ty rozpracované, je to lepší na filtrování. No a protože z obchodních případů vy máte možnost generovat nabídky a objednávky, tak vlastně nabídky i objednávky mají taky svůj seznam, svůj seznamový pohled. A pak samozřejmě nedílnou součástí obchodu jsou produkty a ceníky, kdy v podstatě produkt je pro vás něco, co vy tedy, co je součástí nabídky, co je vlastně ta položka, kterou prodáváte zákazníkovi, a ceníky je něco, co se vlastně združuje vícero produktů do jednoho. Tak, pak tu jsou ještě projekty. To je něco, co v základu není zapnuto, co je potřeba zapnout v nastavení. A projekty združují vícero obchodních případů do jednoho. Stejně jako ceníky združují produkty. Ukážu vám, jak v podstatě to všechno funguje a vypadá. Tak, a další nedílná součást obchodu jsou 100% aktivity. Jejich přehled, v podstatě to, co se vůbec v té naší firmě děje, to znamená, kdo co má naplánováno, je tu nějaký seznamový pohled, ať už celkového přehledu, tak jednotlivých vlastně entit, jako třeba úkolů, schůzek, můžu si vyhledat zvlášť telefonáty, dopisy, zobrazit si prostě to, co potřebuju a v tom si třeba filtrovat, co je po termínu a tak dál, ale nejstěžejnější na plánování aktivit a na zobrazování vlastně všeho, co se vlastně v té naší firmě děje, je samozřejmě ten Rainetí kalendář, ve kterém vidíte, co se bude dít a co se dělo, případně si v něm filtrujeme, až se k němu dostaneme více, tak ho probereme více do hloubky. A je tu ještě v tom levém meníčku úložiště dokumentů, kde v podstatě to funguje jako na principu vašeho počítače, to znamená, založím si složku, do ní si nahraju soubory, nebo si do něj nahraju jakýkoliv odkaz třeba na SharePoint, OneDrive z Google nebo na jakékoliv jiné online úložiště, takže to jenom je také fajn případně vyzkoušet. A důležitá věc, velmi důležitá, ke které se dostaneme, jsou samozřejmě analýzy toho, jak se nám daří, jak se nám vyvíjí naše prodeje podle všech různých možných kritérií. Mapová analýza, super věc, ta ukazuje, kde jsou naši klienti nebo kde máme naplánované schůzky a tak dál. Zase ukážeme si, vezmeme to teď postupně. To byl takový průlet toho, co nás dneska čeká ještě během zbývajícího času a teď do toho jdeme trošičku víc do detailu. Takže
Začneme adresářem. Adresář je v Rainetu takový základní stavební kámen, by se dalo říct, na který se v podstatě párují veškeré další aktivity, obchodní případy, nabídky, objednávky, cokoliv. Zkrátka, klient je pro nás základ. A teď. Už jsem zmínila, že součástí toho adresáře jsou tři takové podnože. První je klienti, kontaktní osoby, lídy. Klienti je prostě ta 100% databáze, ta nejhlavnější všech vašich kontaktů, odběratelů, dodavatelů, partnerů, jak jsem říkala. Vy vlastně nového klienta do Rainetu zadáváte skrze tohle zelené plusko. Jsme napojeni na ARES, na Český slovenský obchodní rejstřík. To znamená, když já tady zadám nějakou třeba Nikolu, tak vlastně už se mě Rainet ptá a už mi trošku našeptává, jestli to náhodou nemůže být ten a ten člověk s tím a tím ičem. A vlastně mám tady i ten semafor od Merku, který mi říká, jestli tam je všechno v pořádku, anebo jestli tam není nemůže být nějaký problém na tom SROčku. Jo, prostě pokud jako je oranžová barva, může tam být nějaké varování, červená barva, mývají většinou už potom firmy třeba v nějakých insolvenčních řízeních, případně v likvidacích a tak dál. To znamená, ten našeptávač vlastně trošičku nám v tom může napovědět a jakmile já si tady zvolím někoho, třeba paní Šénovou, tak se mi doplní IČO a adresa automaticky. Jo, že ten našeptávač mi pomůže vlastně trošičku zase od té evidence, abych to musela vypisovat ručně. Samozřejmě, pokud chci zadat někoho, kdo nemá IČO a stejně mi Merk bude našeptávat, tak já si můžu normálně zadat tady Nikolu Voštovou. Není to ani jedna z těch, co nám tam vyběhly, a to IČO a adresu si zadat ručně. Jo? A tady vidíte, že vlastně si určujeme, jestli to je teda odběratel, partner, dodavatel, konkurent, jestli je potenciálně aktuální, odložený, nezajímavý, a jestli je to firma nebo fyzická osoba, taky důležitá věc, protože vlastně klient pro vás může být samozřejmě fyzická osoba, která ať už má IČO, nemá IČO, nebo prostě je to jenom náš zákazník, který jako je zákazník jako zákazník, a nebo je to firma, a právě proto kvůli těm firmám jsou v Rainetu je ten seznam kontaktních osob, nebo možnost uložit si kontaktní osoby, protože sem na toho klienta vy posíláte fakturu, ale tady jednáte s třeba nějakou paní Nikolou, která má nějaký e-mail, telefon a je tam pro vás jako ta kontaktní osoba. Takže proto vlastně to je ten rozdíl mezi klientem, fyzickou osobou, firmou a kontaktní osobou. Kontaktní osoba teda nám patří pod klienta. Tak, co se týče ještě té databáze. Ta tabulka je super jednoduchá. My si vlastně můžeme uspůsobit ji zase podle sebe, tak jak chci, aby mi vypadala, co je pro mě důležité za ty informace tady v té tabulce vidět. Určím si je skrze tuštičku, což je perfektní, protože vlastně mám možnost tím pádem si zaškrtnout, co je pro mě důležité. I třeba potom na následný export do třeba Excelu, když budete chtít jenom ty viditelné sloupce si vyjet, tak v podstatě tady přes tu tuštičku určíte, které ty viditelné sloupce vlastně tam budou v tom Excelu, které tam vyběhnou. Nebo samozřejmě mám možnost si vyexportovat tu tabulku excelovskou skrze všechny sloupce a to už jsou potom všechny informace, které jsou uvedeny uvnitř té karty klienta. Jo, takže zase souvisí nám to s tím a můžu si vyexportovat jenom kontakty včetně osob a klienty a kontakty do importní šablony. Jsem ráda, že na to narážím, protože vy samozřejmě si říkáte, ty ono, tak já ale teď bych potřeboval si zadat vícero klientů, nechce se mi je tady ťukat přes zelené plusko každého zvlášť. Takže od toho admin musí udělat v nastavení to, že jde do
import dat z Excelu, kliká na import klientů osob, stáhne si importní šablonu a do té vlastně, do těch sloupečků jednotlivých vy rozřadíte ty klienty, napíšete je tam a informace o nich, nahrajete sem, potvrdíte import a máte vlastně hromadný import hotový. Jo, nemusíte ťukat tady přes to plusko. A stejně tak, jako v klientech, tak i v kontaktních osobách, v lídech, v obchodu se dá v Rainetu velmi bohatě filtrovat. My se to teď ukážeme třeba na té klientské databázi. A jakmile kliknu na filtrování, přidám podmínku, tak si můžu vyfiltrovat z Rainetu úplně vlastně všechno, co potřebuju v rámci všech podmínek a kombinací. Máme tu nějaké chytré filtry, to jsou takové chytré filtry od nás, které se můžou třeba hodit, že chci vyfiltrovat všechny klienty, kteří mají naplánovanou nějakou aktivitu, ale mají po termínu. Jo? A zároveň ještě je pro mě důležité, aby to byli klienti z kategorie třeba VIP, protože tam je to super důležité, aby opravdu ti klienti, abychom se jim věnovali a nebyli nikdy po termínu. Takže to je pro mě hodně důležitý filtr a těch podmínek si samozřejmě můžu přidat ještě, kolik potřebuju. Nicméně pro mě je důležitý tehle filtr, a protože vím, že s ním budu pracovat pořád a velmi často, ne-li každý den třeba, tak je možné si filtr uložit v Rainetu, jakýkoliv. A si tady dám třeba klienti s aktivitou po termínu VIP, uložím a mám vlastně teď ten filtr uložený tady v seznamu mých filtrů a tím pádem, když přijdu do Rainetu, úplně zase od znova, tady klienty vykřížkujeme, jdeme do nich zase, tak mám možnost prostě a jednoduše ťuknout na moje filtry, dát si klienti s aktivitou po termínu a už se mi ten filtr načte, a nebo si ho dám ještě úplně jako bublinu tady vedle, na kterou kdykoliv můžu ťuknout a ten filtr se mi zobrazí. Takže dobrá věc s filtrováním určitě pracovat, ukládat si ty filtry. A filtr samozřejmě můžeme nazdílet i našim kolegům. Ve chvíli, kdy kliknu na spravovat filtry, tak třeba tady ti klienti s aktivitou po termínu vidím, že je jenom můj, ale já ho chci sdílet s ostatními uživateli a chci ho sdílet Štěpánovi, Martinovi, Kláře a Dominikovi. Uložím a teď vidím, že můj a sdílím a komu vlastně sdílím. Můžu ještě zrušit sdílení, nastavit jako výchozí, upravit a tak dál. Takže i ty filtry vlastně mají takové jako hodnější nastavení. Tak, jdeme se podívat do karty klienta, jak nám vypadá a co obsahuje. Karta klienta vypadá tak, že jsou v ní samozřejmě už v základu od Rainetu nadefinované základní informace, které prostě potřebujeme k tomu, aby nám jsme měli o klientech veškeré důležité informace a obchod nám šel od ruky. To znamená, v klientovi, klienta jakmile si uložím, je to pro mě jedna z nejdůležitějších karet, protože informace, co získám o mém klientovi, čím více jich vím, tím samozřejmě lepší to pro nás je. To znamená, máme tu nějaký název, zase jestli je to firma nebo teda fyzická osoba. Už v tom prvním kroku definujeme ten vztah a stav, jak jsme si ukázali. A určujeme, kdo je vlastník toho klienta, kdo s ním pracuje, kdo vlastně teda ho třeba získal. Z jaké kategorie si můžeme klienty vlastně kategorizovat do jakýchkoliv kategorií chceme, protože zase je to na vás, jak si Rainet uspůsobíte. To znamená, můžu si přidat další kategorii, z kategorii třeba, dejme tomu, film, uložím, dám si tomu nějakou barvičku, třeba červenou, dávám křížek a už vlastně tady si můžu ten filtr, teda tu kategorii určit. Můžeme si určovat zdroje kontaktů, odkud nám ten klient přišel, to je taky super. Rating, každý z vás si asi určí ten rating podle sebe, jak budete chtít
kdo pro vás bude Ačkový, kdo Bčkový, kdo Cčkový klient, záleží na vás. A je tu možnost zvolit si obor, podle něj zase samozřejmě filtrovat všechny ty informace, které tady jsou, tak na základě nich je možné potom filtrovat a vyhledávat. A můžu si uložit jakýkoliv odkaz na LinkedIn, třeba na Facebook, na Pinterest, na YouTube, na cokoliv potřebuju. A pokud je to ta firma, tak jak jsem už ukazovala, můžu si uložit nějakou kontaktní osobu, třeba nějakého Františka Novotného, František Novotný, s nějakým e-mailem, s nějakým telefonem a jakou má pozici. Tady dáme třeba ředitel marketingu a uložíme. Vlastně máme tady toho člověka, se kterým jednám uloženého a vím teda tím pádem, že mi spadá k té a té firmě. A zároveň si klienty můžeme propojit i mezi sebou. Takže si můžu propojit klienta s třeba nastavit si mateřskou společnost, nastavit si dceřinku nebo jakkoliv volné propojení. Je to proto, ať víte, že třeba ti klienti opravdu mají stejného majitele, jak jsou propojeni a tak dál. Jsou tu nějaké základní sídla, základní kontakty, teda sídla adresy, pardon, adres můžeme mít vícero. Samozřejmě klient má většinou jedno sídlo, ale má třeba vícero provozoven, vícero poboček, tak je možné si je sem uložit. Samozřejmě pak je otázkou toho, pokud máte vícero, ve firmě vícero obchodníků, každý z obchodníků jedná, dejme tomu, s ABB hotelem, ale někdo má ABB hotel v Brně, někdo v Praze a někdo v Plzni, tak je otázkou, jestli, protože na klientovi je jeden vlastník, tak je otázkou, jestli potom by vám stačilo mít vlastně uvedeno tady ty adresy a ve chvíli, kdy si obchodník bude plánovat schůzku, tak vlastně si zadá tu adresu, které té pobočky se to týká a ta historie se vlastně bude načítat jako dohromady k tomu té jedné fakturační jednotce, a nebo je možno si prostě těch ABB hotelů uložit vlastně cíleně, duplikovaně vícero s jedním sídlem a vy vlastně budete vědět, že prostě tohle je Plzeň, tohle je Praha, tohle je Brno. Možné jsou obě dvě varianty, záleží, jaká by vám vícero vyhovovala. Jo, zmínila jsem cílenou duplicitu, je to proto, že Rejnet hlídá duplicity. Pokud já si budu chtít uložit klienta, kterého už v Rejnetu mám, tak mi vyskočí, že je možná duplicita, a je to proto, že jedna z nejdůležitějších záložek v kartě toho klienta, mimo vlastně jako základní údaje, další údaje toho, kolik má zaměstnanců, jaké s ním máme platební podmínky a tak, je pro nás samozřejmě ta historie. Jedna z nejdůležitějších funkcí CRMka, to vlastně ta myšlenka, proč CRMko, nebo jedna z myšlenek, proč CRMko mít, je právě historie záznamů, historie toho klienta, co jsme s ním vlastně v průběhu let řešili, jak se nám s ním daří, za kolik už si od nás něco koupil, objednal, kolik jsme mu poslali nabídek a třeba jich odmítl, kolik jich naopak akceptoval, a kolikrát jsme se s ním viděli na schůzce, kolik už s ním máme protelefonovaných minut. Takže i v té historii jde vlastně filtrovat, protože tady se řadí chronologicky za sebou, ale potom v průběhu let už by bylo komplikovaný na touchpadu nebo na myši prostě sjíždět dolů, takže samozřejmě cokoliv si vyfiltrujete a je to jedna z hlavních vlastně funkcí, proto ať víte, co se s tím klientem děje. Tak, já tady mám ještě kolonku online podepisování, je to integrace s DigiSignem, kterou je zase potřeba zapnout tady v nastavení, je to zase adminní nastavení v rámci rozšíření. A je to integrace s firmou DigiSign, která vám vlastně umožňuje posílat dokumenty k podpisu online. Je to super věc, zase dotkne se toho více kolega Martin v tom odpoledním bloku. A pak tu jsou ještě kolonka volitelná pole. Zase Martin odpoledne více roku jde do hloubky, více vysvětlí, jak se pole nastavují a co a jak se s nimi dá provádět. Každopádně jenom vysvětlím, proč to tu je. A v základu tam nejsou. V základu vlastně vy vidíte základní údaje, další údaje, historii, diskuzi. A ta volitelná pole vzniknou až ve chvíli, kdy vy si řeknete, dobře, tak mám tady
nějaké informace, kategorizuju, dávám na klienta štítky, podle nich zase filtruju a tak dál, všechno super, ale pro mě je prostě ještě důležité mít v Rainetu informaci, jestli klient je třeba odebírá tady ode mě pravidelně mikiny, trička, kalhoty a obleky, nebo z jaké kategorie a tak dál. A v tu chvíli jdete, buď to jste vy admin a jdete nastavovat vy, anebo jdete za adminem, který má u vás ve firmě Rainet k nastavování a ten vlastně musí jít trošičku hloubš do nastavení evidence a určí, kam se to pole nastavit. Pole nastavíte a tady vlastně jenom ať vidíte, jaké všechny typy polí si můžete nastavit, pokud by nějaká informace nebo něco prostě jste v Rainetu nenašli, kam to dát a chcete pak na základě toho filtrovat, tak je určitě dobré si na toto políčko vytvořit, protože pokud napíšete tu informaci jenom do poznámky, tak podle toho pak vlastně nic nevyfiltrujete. Jo, takže určitě doporučuji prostě zadat, vytvořit ta jednotlivá políčka. Tak, ta karta klienta, karta kontaktní osoby vypadá v podstatě podobně, jenom tu má zase přizpůsobeno, kde pracuje ten člověk, jakmile ho odeberu, tak bude mít už navždy napsanou tu vazbu, že tam pracoval, ale pak samozřejmě bude mít tady aktuální informace, v dalších údajích zase nějaké třeba, kdo to je, přílohy a zase možnost volitelných polí, historie té kontaktní osoby, to znamená, kde nám pracoval ten pan Novotn, kdo s ním kdy mluvil, volal, kdy přešel do téhle firmy a tak dál a tak dál. Dobrá věc, stejně jako vlastně i ten seznam kontaktních osob vypadá velmi podobně a můžeme se v něm zase filtrovat, tak jako jsme si ukazovali úplně stejně v rámci databáze klientů jako takových. Jo, takže klient je pro nás ta firma, ten, na koho posíláme fakturu, kontaktní osoba je někdo, kdo nám spadá pod tu jednotku, s kým jednám třeba tady v Adelce AS. Takže to vlastně klienti kontaktní osoby. A ještě tu jsou jako poslední kolonka v rámci adresáře lídy. A teď, co je to, že? Ty lídy, když už máme databázi klientů, když už máme databázi kontaktních osob. Takže lídy je v Rainetu něco, co slouží k sběru v podstatě všech studených kontaktů, poptávek, všech vlastně jako všech studených kontaktů, které jsou teprve potřeba kvalifikovat a že ve chvíli, kdy zjistím, že ten kontakt je pro mě relevantní, byť pořád bude potenciální, určitě beze všeho, i potenciální klienty, samozřejmě můžu mít tady v databázi klientů, ale že je relevantní, že to není někdo úplně jako mimo někdo, komu prostě jsme se třikrát nedovolali, nebo prostě rovnou řekl firmu ruším, nebo vůbec už mi nikdy nevolíte, nebo tak, tak vlastně v tu chvíli ten lead, tady převádím přes tlačítko převést lead na toho plnohodnotného klienta a případně si u něj můžu vytvořit i obchodní případ, ale co je jako důležité je to, že ho nejdříve kvalifikuju. Jo, to znamená, ten lead zadám buď to manuálně, tady přes plusko, zadám o co jde, název klienta a tak dál, nebo zase admin může v rámci nastavení importu dat z Excelu si vlastně jako naimportovat třeba celou excelovskou tabulku, nějaké databáze, a nebo je perfektní věc napojení těchto z těch lídů na webový formulář, který třeba je na webu, přes který chodí poptávky. A já vám možná ukážu jenom takovou vychytávku zase pro případ Krejčovský salon. My tu máme náš v podstatě fiktivní webovou stránku k tomu našemu demo, ve kterém se teď pohybujeme. A máme tu ten webový formulář. A jakmile já do toho poptávkového formuláře jako potenciální klient něco napíšu, jakože sem napíšu moje údaje v prvé řadě a potom napíšu dobrý den, a mám zájem o 100 kusů košil na míru pro muže a ženy v naší firmě, tečka, pro
prosím, kontaktujte nás co nejdříve. Děkuji, Nikola, třeba odešlu. Tak v tu chvíli jenom jsem vám chtěla ukázat, že pokud máte napojený ten webový formulář z webu na to CRMko, tak vlastně v té chvíli, kdy někdo odešle ten požadavek z webu, tak už se vám objeví v lídech v Rainetu. A je to super, protože vlastně já tady mám vyplněný to jméno, příjmení toho klienta, mám tady telefon, mám tady číslo, mám tady vlastně to, co mi ten klient tam napsal. A už jsem obchodník, takže dávám stav v řešení, ukládám si, plánuju si na lídu telefonát, protože to si to naplánuju na zítřek, nebo už rovnou volám při tom, co plánuju, tak dám, že už proběhl, napíšu si výsledek, zaeviduju a podle toho, co mi ten klient řekne, tady to vypadá docela dobře, myslím si, že tahle firma má asi teda evidentně zájem, takže pak už vlastně převádím na klienta, kontaktní osobu a vytvářím pak obchodní případ. Takže to ještě k těm lídům, je to dobrá věc, může to být vlastně fajn první krok vstupu dat do CRMka, ale není to určitě nutnost to používat, záleží. Hlavní a důležitá věc je používat to CRMko tak, jak vám bude vyhovovat, tak, jak vám bude pohodlno a stejně, hlavně všichni stejně v rámci firmy. Jo. Takže toť adresář, klienti, kontaktní osoby a lídy. Lídy, nepovinná kolonka, nepovinná schránka k používání, ale zase pokud se používá a máte opravdu ty poptávky, vám z toho webu chodí, tak to může být šikovná vychytávka, jak vlastně jako na vstup těch dat do Rainetu a jak potom dál s nima pokračovat. Tak. Jak jsem říkala, klient je vlastně ta základní stavební jednotka, na kterou potom všechno ostatní navazujeme. Nicméně samozřejmě už jenom na klientovi si můžu nastavit nebo naplánovat jakoukoliv aktivitu, to znamená jakýkoliv úkol, naplánovat si telefonát, schůzku s tím klientem, e-maily, dopisy. Prostě máme základních 6 typů aktivit, takže je úplně na vás, jakou si naplánujete. Nicméně, přesouváme se teď do druhé takové základní nohy Rainetu a to je obchod. A to tím, že vy pokud už s klientem řešíte něco konkrétního, řešíte v podstatě už s ním něco, za co ten klient, co má nějaký proces, je to nějaký obchod, a za co tomu klientovi potom pošlete fakturu nebo co on si má koupit, tak v té chvíli už vytváříte na klientovi obchodní případ. Je to z mnoha důvodů, jednak obchodní nástěnka, rozpracovanost, analýzy, abychom se vyvarovali chaosu a tak dál. Ale jeden z těch hlavních důvodů je právě ten, že mám tím pádem uzavřenou, vlastně někdo tomu říká zakázka, někdo poptávka, někdo deal, někdo mi teda obchodní případ. Mám prostě uzavřený obchodní případ, mám prostě uzavřený ten obchod a cokoliv budu s tím klientem řešit, co se týče třeba těch, dejme tomu, 100 kusů košil, které já si tady dám jako pro příklad, tak už vlastně páruju přímo k tomu danému obchodnímu případu a navazujeme na to další a další věci, hned se k tomu dostaneme. To znamená, mám obchodní případ 100 kusů košil pro ten hotel, protože potřebují pro personál, takže se vytvářím obchodní případ. Za nějakou hodnotu ještě ji nevím, protože nevím, jaký vybereme materiály, jaký budou nitě, knoflíky a tak dál, takže uvidíme, necháme zatím nulovou hodnotu a typ obchodu stav vysvětlím za chviličku, a souvisí to s obchodní nástěnkou. Je to o tom, že vy vlastně ze startu dáváte ten obchodní případ do nějakého stavu. Třeba začínáme, proběhlo jednání, šla nabídka před uzavřením, to je vlastně jako default základ nastavení v Rainetu.
podle sebe, tak jak vy chcete, aby ty stavy vypadaly, a zároveň mít i vícero typů obchodu, což znamená vícero těch obchodních nástěnek, protože se může stát, že si budete chtít rozdělit třeba tady v rámci našeho krejčovského salonu krejčovinu na míru, v podstatě jako nějaký náš brand a třeba ještě reklamace, jo, klasicky servisní firmy, případně fotovoltaiky, někdo, kdo má ty, jako tu firmu členěnou na divize, jako obchod, realizaci, servis, reklamace. To je vlastně ten typ obchodu a ty stavy jednotlivé jsou samozřejmě jiné ke každému tomu typu obchodu. Jo, tady vidíte, když překliknu na reklamace, tak tady mám přijetí, vyřízení, dokončení. Jakmile tady mám prodej, tak tady mám začínáme, proběhlo jednání, jednáme, šla nabídka před uzavřením. Takže vlastně si můžeme určit to, co kam bude patřit. Můžu si zadat odhad uzavření, pokud chcete pracovat v rámci vaší firmy s cashflow v podstatě nějaké predikce cashflow na další měsíce, další období, tak je možno vlastně obchodníkům říct, ať vždycky vyplní teda odhad uzavření, a protože já si myslím, že ty košile zvládneme vyřešit do posledního března, tak to tady mám zaneseno, aby potom vidíte v analýzách, kolik teda pravděpodobně peněz by mělo v rámci toho měsíce března, dubna a tak dál přijít. Jo, takže s tím je možno pracovat. Je možno to dokonce nastavit jako povinné pole, což je super. V podstatě každé pole v Rainetu jde nastavit jako povinné. Je to zase o nastavení a zase o tom bude mluvit kolega v odpoledním bloku. Ale je super, že pokud já si nastavím ten odhad uzavření třeba jako povinnou, v podstatě povinné datum v rámci stavu šla nabídka, jo, že ve chvíli, kdy přesunu ten obchod do stavu šla nabídka, tak už musím vědět, kdy to pravděpodobně uzavřu, nebo máte tu představu, že to bude ten obchodník vědět, tak je možno to vlastně si vynutit, že to chcete vyplnit, a zase eliminuje to nějakou třeba chybovost a prostě jako lidský faktor. Zase tu mám zdroj, odkud k nám ten obchod přišel. Zase si můžeme i obchodní případy vlastně v podstatě kategorizovat tak, jak chceme. Zase si editujeme ty pološi a stejně tak si můžeme štítkovat v podstatě obchodní případy, což je super, protože vy vlastně tím pádem získáváte další parametr k filtrování. Jo, takže si třeba tady můžu dát, že vidíte, že spousta těch obchodů mohlo vzniknout z importu, ale já si tady dám třeba, že to je bio klient a ještě, že je to třeba cukrařina a v podstatě podle toho následně můžu filtrovat. Tak, je tu zase kolonka přílohy, stejně jako v kartě klienta v dalších údajích, kam my vlastně můžeme nahrát jakýkoliv soubor z počítače, takže fotky, Excely, PDFka, Wordy, cokoliv. A nebo, stejně jako u klienta, jo, je to úplně ten samý princip, tak můžeme nahrát třeba jenom odkaz na ten OneDrive, na ten SharePoint, na cokoliv, kamkoliv ven, a vlastně se jenom odkázat na tu danou složku. Takže třeba tady dám smlouva nebo složka, dejme tomu složka Drive. Dáme cestu URL, tady dáme jenom google.cz, tak nás to jenom odkáže a víme. A jakmile vlastně kliknu, tak mě odkáže Rainet na ten odkaz, kam potřebuji. A v dalších možnostech jsou ještě možnost nahrát soubor sněhovny dokumentů. To je pro ty z vás, kteří by se rozhodli, že si chcete důležité dokumenty vlastně složkovat v Rainetu a ukládat, tak je možno i ty, ať už složku, anebo ten dokument přímo z Rainetu, vlastně z těch dokumentů nahrát sem do toho obchodního případu. A nebo to je možnost napojit Dropbox. A takže to taky může být. Už tady na tom obchodním případu vidím nejbližší naplánovanou aktivitu a nejvyšší zrealizovanou aktivitu, což je super pro nějaký přehled zase, co v rámci toho máme prostě a jednoduše za v plánu a co jsme tam už
udělali. Ten obchodní případ má svoji historii, to znamená svoje historie záznamů, co se s ním dělo, co proto děláme, abychom to uzavřeli, kdo tam poslal nabídku, kdo mu volal, zase jako u klienta. Jo, akorát tady to je vlastně historie ohledně tady těch 100 košil, stejně jako všechny aktivity, které se budou týkat těch 100 kusů košil pro tenhle ten hotel, tak budu párovat přímo k tomu danému obchodnímu případu, tady přes to plusko, naplánuju si telefonát, zkusky, cokoliv. Těm aktivitám se ještě dostaneme. A jenom ať projedeme ten obchodní případ jako takový, tady si nastavíte k vaší vlastní klasifikaci a zase je možno vytvořit si a dotvořit volitelná pole. To znamená, pokud třeba mám nějaký krejčovský salon, tak by mi tady dávalo smysl, abych si zaškrtávala, z jaké to bude, z jakého bude, jaký budeme volit materiál, nitě, knoflíky, kdo to bude šít, jakou má hodinovku, jaká bude doprava, a tak dál, a tak dál. Jo, vidíte, že to se těch kolonek, co si můžete vytvořit, je opravdu mnoho, takže to potom záleží na vás, co zase pro ten váš druh biznesu bude důležité. A zase je tu kolonka diskuze, takže pokud třeba budu chtít něco sdělit prostě kolegovi Štěpánovi ohledně tohodle, tak napíšu Štěpáne, prosím, ty máš zkušenost s hotely, zavolej mi třeba. Jo, jenom pro ukázku, ať vidíte, jak to funguje, že vlastně vložím ten příspěvek, dám ho tam, jemu přijde notifikace, můžeme to komentovat, editovat a tak dál, takže je v tomhle tom, je to fajn. No a do toho obchodního případu já samozřejmě si můžu přidat i někoho, kdo se nám třeba na tom podílí. Takže vím, že těch 100 kusů košil my budeme šít pro tenhle ten hotel, ale přidám se sem ještě toho, kdo to pro ně bude šít. Jo? Koho jsem vybrala jako šicí, nebo takhle, to jsme my vlastně jako krejčovský salon, takže kdo nám bude dodávat materiál třeba. Jo? Takže si tady zvolím, že... dejme tomu, materiál nám dodá tady Air France třeba. Tak, uložím a mám ho tady vlastně, že se mi na tom podílí. Stejně tak si do obchodního případu můžeme přidat produkty a potom generovat nabídky a objednávky. Ukážeme si. Takže buď to vlastně, to jako nechci řešit přes položky, přes produkty, je pro mě jenom důležité, abych si uložila tu informaci o té cenovce do toho obchodního případu, do té mojí zakázky, tak si tady dám, že třeba konečná cena bude prostě 250, musím nechat možná 350 000. A ručně si můžu napsat i náklad, že náklad je teda třeba 100 tisíc. A v tu chvíli vlastně mám tady ten koláč trošku rozdělený a mám tady i vlastně zisk. To zase potom souvisí s analýzama, na které se za chviličku podíváme, nebo ke kterým se dostaneme, ale se kterýma nám to souvisí, kde vysledujete ziskovost, maržovost a tak dál, a tak dál. Takže dostaneme se k tomu. Dobře, to znamená, jako obchodník mám klienta, pro kterého jdu něco řešit, vytvořili jsme si obchodní případ a teď s tím obchodním případem pracuju. To znamená, vytvořím si na něm třeba ten telefonát, že mu mám zavolat a domluvit schůzku. Dejme tomu. Dám si to na zítřek. Zítra už tady něco mám v kalendáři, ale já si to dám takhle žlutě na 15 minut. To mi stačí. Tak. Potom, tady vidíte, že mám zavolat domluvit schůzku, propsalo se mi i do kalendáře a potom, co teda klientovi zavolám, tak dávám, buď mám hotovo přímo v kalendáři, a nebo na té aktivitě si napíšu, dobře, takže domluvená schůzka na pondělí, dejme tomu, a jenom vlastně ukážu, jak to vypadá, že se vlastně ta informace rovnou jsem propsala, no a dám teda, že mám hotovo a vytvořím si rovnou tu navazující aktivitu, teda té schůzky, že to bude osobní setkání, protože se kvůli těm košilím musíme setkat osobně, ať
se domluvíme měření zaměstnanců a tak dál, ale tahle ta úvodní schůzka bude jenom na hoďku, bude to u nich, takže se zadám, že to bude v jejich sídle a dám si tady otázky k projednání, teda třeba materiál, dítě, potom velikosti, cena a ještě třeba, nevím, cokoliv dalšího. Uložím a vlastně takhle navazuju ty aktivity a páruju, důležité párovat je všechno na ten obchodní případ, protože pro vás ten hotel bude ideálně zdrojem několika poptávek, několika obchodních případů za rok, za roky, měsíce, týdny, to je jedno, ale prostě pokud bych jenom zadávala ty aktivity sem, jakože zkuska, úkol a tak, tak může se stát, že ten hotel nás poptá na košile, ale současně po nás bude chtít ušít ubrosy a jako ve chvíli, kdy budu zadávat jenom aktivity a nebudu tomu dávat žádný příznak, tak v tom budu mít chaos vlastně, kvůli čemu se posílala tahle nabídka, kvůli čemu jsme mu volali, proč jsme tam jeli a tak dál. Takže určitě založit obchodní příklad je základ, jakmile prostě něco klientovi prodává a párovat všechno na něj. Tak, no a teď buď teda si tu hodnotu určíme ručně, anebo si máme možnost po tom, co třeba přesně tady jsme volali, domluvili jsme si schůzku, byli jsme na té schůzce a máme z toho už nějaký výstup. Prostě víme, jaký materiál budou chtít, co a jak, už si to prostě zvládneme jako rozpoložkovat, tak si rozpoložkuju ty produkty přímo vlastně do toho obchodního případu. Takže já možná tady dokonce i košile, když si vyhledám, mám tu jako košile exkluziv a standard a vím, že oni budou chtít opravdu ty exkluziv, protože to je prostě hotel jako na vysoké úrovni. Takže si vyberu tu košile exkluziv. Vím, že jich teda bude 100 kusů. Čímž pádem vidíte, že se mi upravila ta konečná cena a zároveň, protože už v rámci toho produktu košile exkluziv, tady v seznamu produktů, mám nadefinováno, jaký je náklad vlastně a jaký je zisk, tak už se mi tady rozpadl ten koláč na náklad a zisk automaticky. Na druhou stranu je to pro nás jako velká zakázka, bude to super klient, takže jsme se rozhodli, že jim dáme prostě takhle jako ze startu 5% slevu, takže vlastně zase hned se mi aktualizovala ta konečná hodnota obchodního případu. A pokud by těch produktů bylo vícero, samozřejmě se můžu přidat ještě další produkty, takže třeba se rozhodli, že k tomu chtějí ještě boty pro zaměstnance, zase, jo, už se mi aktualizovala ta hodnota, ale co je fajn, tak já mám možnost dělat v podstatě hromadné akce na těch vícero produktů, jo, protože ne každý má ty položky potom dvě, ale někdo má opravdu ten rozpad jako 15 položek a fakt chce jako nastavit hromadně nějakou slevu nebo DPHčko a tak dál, tak je možnost s něma pracovat hromadně. A zároveň ještě, aby to nebylo úplně jednoduchý, tak máte možnost přidat vlastně do obchodního případu přes tři tečky produkty, a ne tady, přes to tlačítko, ale přes tři tečky z ceníku. A jak jsem zmiňovala, jestli si vzpomenete na začátku, tak produkty jsou je něco, co mám vlastně jako položku. Prostě produkt je košile. A ceník je třeba ceník košil pro Slovensko v eurech, nebo malou obchod, velkou obchod, nebo mám jiný ceník pro školky a jiný ceník mám pro hotely. Úplně jiný ceník mám pro zdravotnictví třeba, protože tam jsou úplně jiný materiály, musí splňovat nějaký certifikace a tak dál. Tak ceník nám združuje produkty a já pak do toho obchodního případu mám zkrátka možnost zvolit si ten produkt přímo z ceníku tady vlastně přes ty tři tečky. A nebo ještě je poslední varianta, přidat si produkt, položku bez úplně kategorizace. Bez toho, že ji nemám uvedenou tady v seznamu těch produktů. A
Je to dobrá věc i není. Dobrá věc je to proto, protože vlastně jako nemusíte ukládat ty produkty a tak. Někdy opravdu třeba jako tady těm dám úplně něco, co nikdy jsme nikomu neposkytli a tak. A bude to třeba prostě nějaká, já nevím, výšivka, dejme tomu. Což neděláme standardně, ale jim to prostě dáme za nějakou hodnotu, nějakou slevou, cenou, něco, tak to tam můžu dát, ale pozor, v tu chvíli já neměřím ty položky bez kategorizace, neměřím v rámci analýz. Jo, vždycky měřím jenom to, co mám uvedeno v tom seznamu těch daných produktů. Takže to jsou vlastně jako tři možnosti, jak přidat ty položky přímo do toho obchodního případu. A ještě když jsme u nich, u těch produktů, tak produktů, položek, to je jedno. Ukážeme se zase, jak vypadá ten seznam. Ta tabulka je velmi jednoduchá. Zase nastavím si, jak potřebuju. Stejný princip, jako už si pamatujeme od klientů. Nastavím si, co chci vidět v tom sloupečku nebo v té tabulce. Zase přes tři tečky můžu vyexportovat tu danou skupinu produktů, jak potřebuju. Zase v produktech můžu filtrovat. Zase na základě vícero podmínek a zase si ty filtry mohu uložit. To znamená, princip úplně stejný, je to tak v klientech, obchodě, produktech, jakkoliv. A produkt ukládám zase buď to přes zelené plusko, a nebo zase admin přes nastavení v importace Excelu v podstatě vybíráte import produktů a importujete hromadně. Jak ten produkt vypadá, když si tady třeba otevřeme tadyhle Oxford Shoe, hnědé teda, tak vidíte, že tu jsou zase základní údaje o té položce, od kdy je platný ten produkt a do kdy, taky možno ohraničit, stejně jako ceníky, z jaký jsou kategorie produktových řad, nějaký třeba popis toho produktu, který může být jakkoliv dlouhý, vidíte, můžu si ukládat přílohy, logo toho produktu, důležité, používají klienti třeba, co mají klenotnictví, nebo přesně dávají boty, nebo i fotovoltaiky, prostě někdy, kde mám nějaký produkt, co prodávám, trika, mikiny a tak, tak je super, když potom ten produkt tam je, právě potom kvůli generování nabídek, ukážeme si. Nicméně vidím ještě, do jakých ceníků mám ten produkt zařazen, můžu ho zařadit do ceníku, zase provést nějakou hromadnou akci v rámci těch ceníků a zase můžu mít u produktu volitelná pole, pokud chci propisovat do té nabídky něco, co je pro mě důležité a nemám tady na to místo, kam to zapsat. A u každého produktu vidím jeho prodej, jak se nám vlastně prodává, kdo si ho koupil, odkud byl a tak dál, můžu se vlastně i filtrovat jako na odběratele, obchodní případy a tak. A zase je tu diskuze. Takže ten detail produktu je taky poměrně obsáhlý. A jenom jsem chtěla, když už jsme u produktu, ať rovnou na to navážem, jak ten produkt vypadá, stejně jako jak vypadají ceníky. Zase je to stejný princip, vypadá to stejně, stejná tabulka, stejně si určím, jak má vypadat, stejně můžu exportovat do Excelu, zase si filtruji, jak potřebuju. A rozdíl mezi produktem a ceníkem je teda ten, že produkt je položka, kterou přidávám do obchodního případu, kterou vlastně prodávám tomu zákazníkovi. A ceník mi ty produkty, ty položky združuje dohromady a dávám je dohromady v eurech pro Slovensko, nebo maloobchod, velkoobchod, nemocnice a tak dál. Jo, takže to je rozdíl mezi produkty a ceníky. No, a jakmile mám v obchodním případu zadané položky, produkty a vlastně nějakou hodnotu, tak my si můžeme generovat nabídky pro klienty, což je jedna zase z zásadních a důležitých funkcionalit, protože nabídky, samozřejmě některý obchodník neposílá nabídky, že, nebo negeneruje, nebo někde nepíše ve Wordu, v Excelu, nebo
jak jde. Takže já jednoduše klikám na přidat nabídku, nějak si ji pojmenuju, prostě si ji nechám pojmenovanou jako ten obchodní případ. Konečná cena se mi vlastně propíše z hodnoty toho obchodního případu a synchronizuju si ji s obchodním případem a tím mám vlastně uloženou tady. Těch nabídek můžete mít v podstatě, kolik potřebujete. Je totiž možné, že vy pošlete klientovi tuhle nabídku a on řekne, jo, tyjo, my jsme nakonec se bavili a nebudem chtít prostě košile exkluziv jako s touhle s tou slevou, ale stačí nám ten standard a radši prostě využijem něčeho dalšího, vezmeme víc bod nebo prostě čehokoliv. Tak zase upravím si ceny, smažu si produkty a přidám si novou nabídku. A jde o to, že zase, jak vidíte tady, tu kolonku vytvořena u té nabídky, nebo ten datum, tak tam jde o to, že vy potřebujete monitorovat, kolik těch nabídek jste vytvořili v rámci obchodního případu, kolik jste jich poslali, takže oni se vám tady takhle pěkně řadí za sebou a vlastně potom vidíte, co a jak, takže jak to šlo postupně. Takže máme nabídku, nabídku si můžeme otevřít, zase s nabídkou můžu jakkoliv dál pracovat, vytvářet si na ní zase aktivity. Velmi používaný teda je samozřejmě stav těch nabídek, protože bychom měli z nabídky pracovat tak, že teda máme odesláno klientovi a je třeba přípravě nebo byla odložena, samozřejmě akceptována, zamítnuta, důležitá věc. To znamená, pracuji ze stavy, kategorizuju si je, zase si přikládám přílohy. Pokud vím, že třeba jsem poslal tuhle tu nabídku klientovi a ještě jsem mu k tomu přiložil něco dalšího, tak si to sem můžu přidat, abych věděl pro příště, že jsem vlastně jako jim poslala tadyhle tu věc navíc. A zase v dalších údajích nějaké naše kvalifikace, můžeme potvrdit stav a kdy, kdo to vlastně jako potvrdil. Zas tu máme možnost vytvořit si svoje pole, podepsat online nabídku a ta nabídka má samozřejmě svoji historii a je tu možnost i diskutovat, co je nejstěžejnější, nebo zase jedna z nejstěžejnějších funkcí Rainetu v rámci, co se týče nabídek, objednávek, smluv, GDPR, různých NDAček, prostě stavebních deníků, vlastně i předávacích protokolů a tak dál, je funkce generování dokumentů. A vy máte možnost v Rainetu nebo z Rainetu si jakoukoliv, z jakéhokoliv typu záznamu, což znamená z nabídky, z obchodního případu, tady přes tři tečky, z klienta přes tři tečky, vyexportovat a teďko jsme u nabídky, ale říkám, může to být smlouva, může to být NDAčko, může to být předávací protokoly a tak dál. Cokoliv do vlastní šablony, kdy Rainet vlastně vám doplní ty informace na ta místa, kam vy chcete, z té dané nabídky, z toho daného obchodního případu, hlavičku klienta, jeho adresu a tak dál. Může to vypadat třeba takhle, my tady v tom našem demu máme nějakou nabídku s grafikou, když ji rozkliknu, tak se nám otevře Word. Můžete generovat do Wordu anebo do PDFka. A teď Konstantin, to bych chtěla roztáhnout zase trošku, ať vidíme tak. A vidíte, že se mi doplnilo pro společnost, pro ten náš hotel, který používáme k tomu testování. A propsalo se mi, kdo nabídku vystavil, fotka toho obchodníka vlastně ze CRMka a proč Krejčovský salon, to je vlastně proč my teda. A pak ta cenová kalkulace jako taková, to znamená, doplnilo se mi hlavička odběratele, my samozřejmě jsme tam napevno dání v té šabloně a vidíte, že se nám doplnily ty položky a košile exkluziv s fotkou i boty s fotkou, a cenovka s DPHčkem bez, jaká je cena bez daně, jaká je cena z daní, kdo nabídku vystavil, nějaké naše reference. A tak to jenom pro příklad, abyste viděli, jak ten dokument může vypadat, že opravdu Rainet prostě zvládne doplnit ty informace tam, kam potřebujete. Zase je to něco, čemu se budeme věnovat, už je to
opravdu jako hlubší nastavení, takže se tomu bude věnovat kolega v odpoledním bloku od té 13. do 15. hodiny, ale jenom ukážu, jakou cestou případně k tomu dojít v nastavení. Je potřeba otevřít si vlastní šablony, určit si vlastně, odkud budete generovat tu šablonu, kde samozřejmě z nabídky, smlouvy se generují z klienta, z obchodního případu třeba NDAčka a tak dál. Takže když volím nabídku, tak mám možnost buď to zvolit vlastní šablonu, anebo tady vlastně vyberu nějakou, co už tady máte. A jenom vlastně, ať vidíte, jak to funguje, vy musíte mít v té šabloně vaší, musí být ve Wordu, a musí tam být tadyhle ty proměnné, na základě nichž vlastně Rejnet pozná, kam tu informaci vlastně doplnit. Jo, který kód, takže v podstatě to je jenom tak letem světem. Kolega bude ukazovat do detailu, jak nastavovat a tak dál. Jenom ať víte, že je možnost Rejnetu cokoliv vygenerovat, a zase potom si můžu automatizovat ten proces tak, že tu nabídku z Rejnetu vygeneruju, klikám na online podepisování, nahraju ji sem, určím, kde ji má podepsat, nebo to by nebylo u nabídky, teda to by bylo třeba u smlouvy, ale prostě určuju, kdo má podepsat, odesílám a mám hotovo. Takže z obchodního případu můžeme generovat nabídky a zároveň i objednávky. A pokud už máte potvrzenou nabídku, můžete si přidat objednávku a objednávku zase vyexportovat do vaší šablony. Většinou je vlastně jako na objednávce teda podpis, takže to může být ten rozdíl. Vy máte vlastně možnost vyexportovat tu nabídku nebo objednávku i do Rejnetích šablon, které jsou předdefinované, a to jsou takové, to je takový jako základ, jo, úplně vlastně, jako vypadá nabídka, dodavatel, odběratel, doplní se položky, hotovo. Objednávka má tady vlastně ten podpisové políčko, takže to je jenom tak, jakože je možno využít i naše systémové šablony. A když půjdeme do obchodního případu zpátky, tak jasně, teď jste viděli, jak se s ním pracuje, že na něj všechno napojuju, že sleduju stav, že přidávám ty položky, generuju nabídky. Ale určitě jste si všimli v tom levém meníčku, že tady je obchodní nástěnka, obchodní případy. A teď jaký je mezi tím rozdíl, nebo kde co sledovat a jak vlastně, jak na to. Takže jedna zase z nejstěženějších funkcí CRMka je tato obchodní nástěnka. A to souvisí s těmi typy obchodu, jak jsme si říkali, že můžeme mít třeba prodej, servis, reklamace a tak, a každá má vlastně jiné stavy, tak já si tímhle způsobem vlastně ty nástěnky nadefinuju a mám vlastně na té nástěnce, já sleduju rozpracovanost. Sleduju to, co se teď v té naší firmě děje, prodává, řeší. Kdo to řeší? Tady, jestli si vzpomínáte na začátku, jak jsem říkala, že je fajn mít ty fotečky v rámci CRMka, tak tady vlastně, když máte fotku, tak už trošku vidíte, kdo co řeší, jo, že tady jsem já, tady je kolega Štěpán a tak dál. Takže kdo to řeší, za kolik to řeší, co pro to dělá, jakou má nejbližší naplánovanou aktivitu. A vidíme vlastně celkovou hodnotu všech obchodních případů v rámci toho jednoho stavu. A jestli tam náhodou třeba nemáme nějakou aktivitu po termínu, protože to se taky může stát. A pokud ano, tak vlastně svítí červeně, což je dobře. A je to vlastně špatně, pokud vám svítí, že jste měli před 4 měsíce zavolat na nějaký obchodní případ, tak jako jo, to není dobře. Takže hlídat, ať všechno je vždycky šedivé a vždycky naplánované dopředu. Zároveň já mám vlastně možnost ten obchodní případ si buď to z těch stavů překlikávat tady vyloženě v kolonce stav, uložím, mám přesunuto, nebo si na té obchodní nástěnce ten obchodní případ takhle pěkně posouvám tam, kam potřebuju ručně, a vlastně on ten obchodní případ mi jde, že z těch jednotlivých stavů do dalších a potom až do finální výhry, případně prohry,
A nebo když je nějaký tender zrušený, tak, tak se je možno dát tlačítko zrušeno. Nicméně, pokud se vám stane, že na v některém tom stavu prostě ten obchodní případ na něčem ztroskotá, na něčem skončí, tak je potřeba zaevidovat to, že to neklaplo. Občas se klienti, nebo on je to tak jako přirozené, že jako úplně nechci prostě ukládat si tu prohru a mít to tam v tom CRMku, že teda prostě aj, teď to nevyšlo tehle měsíc a nebo u toho klienta a tak. A, takže to je tendence, já to by se chtělo vlastně takhle třeba dělat, ale naopak právě je super důležité ukládat ty jednotlivé prohrané obchodní případy a důvody proher k tomu, k těm obchodním případům. Protože vy potom v historii klienta máte uloženo, proč to nedopadlo a pokud to bude třeba v průběhu 3 let, nemáte šanci si to pamatovat, že už třeba 4 obchodníci s tím klientem jednali. 4x mu poslali nabídky, strávili s ním spoustu času a ten klient 4x je odmítl na základě prostě toho, že nakonec přestal komunikovat nebo tak, tak už prostě po 5. jako máte možnost posoudit, jestli třeba co a jak, anebo se naopak poučit, že třeba jednou nás poptali, nevyšlo to prostě na ceně, tak si můžu říct, dobře, tak asi teda budou hodně tlačit na cenu, musíme se s nimi o tom pobavit hned na začátku, ať buď to spolu nestrácíme čas, protože my máme nějakou cenu, pod kterou prostě nejdeme, anebo se můžeme na něčem domluvit, zvýšit množství a tak dále. Zkrátka prohry evidovat je opravdu důležité, je fajn to sem vždycky napsat, třeba cena. Tady si napíšu vysoká cena, dejme tomu, potvrdím. A v tu chvíli vlastně mám ten obchodní případ ve stavu prohry na základě teda vysoké ceny. No a nebo samozřejmě, a to je ta lepší varianta, dávám obchodní případ do stavu výhry, to znamená, a to je zase něco, co si musíte nadefinovat vy, v jakém případě, v jaký čas bude pro vás obchodní případ jako vyhraný. Bude to ve chvíli, kdy ten obchodník řekne ano na nabídku, nebo to bude ve chvíli, kdy se mu odešle faktura, nebo to bude ve chvíli, až když se zaplatí faktura, nebo to bude ve chvíli, kdy vyhrajeme tu obchodní část, klient řekne dobře, podepsali jsme smlouvu a jdeme do fáze realizace. Záleží. Jo, je to opravdu na vás, jak vy si určíte, co a jak vlastně, kdy ten milník vlastně jako nastane. To znamená, obchodní nástěnka sleduju rozpracovanost, můžu jich mít víc, přesně na ty reklamace, servisy a tak dále, jak už jsme si říkali. Zase, můžu na ní filtrovat, za jakékoliv období, z jakýkoliv podmínek, zase prostě třeba jenom obchodní případy, který prostě řeší tady Štěpán, si vyfiltrujeme a v tu chvíli se mi zobrazí a tak dále, a tak dále. To stejný princip jako filtrování a vlastně jako hledání v klientech, v nabídkách a tak dále. Důležitá informace je, že prostě obchodní nástěnka je něco, kde sledujeme rozpracovanost. Seznam obchodních případů, tady v levém meníčku, je něco, kde vidíme úplně komplet všechno. Všechny obchodní případy, vyhrané, prohrané, jak proběhla, kde proběhlo jednání, rozpracované a tak dále. Takže tady potom už ze zkušenosti ty obchodní případy, ten seznam slouží více k vlastně třeba filtrování, nějakému hledání, statistik, prostě nějaké kontrole třeba a tak dál. Jo, takže na nástěnce sledujeme rozpracovanost a v seznamu obchodních případů už máme trošku jako vlastně, protože tam máme všechny obchodní případy, tak trošku máme možnost se v tom vícero hledat a že třeba si dám. Chci vidět všechny obchodní případy, které jsme uzavřeli za minulý rok a uzavřeli jsme je prohrou, takže si dáme stav prohra a chci tady vidět v té tabulce důvod prohry, tak je potřeba to tady zaškrtnout. A nebo si samozřejmě můžu vyfiltrovat důvod prohry, ale já chci vidět jako v té tabulce, na základě čeho nám to jako hlavně končilo minulý rok. A vidím tady cena, hodně vysoká, cena, vysoká, vysoká, cena, vysoká, cena, vysoká, cena. No, na druhou stranu
je to prostě 35 obchodních případů, vyhráli jsme jich prostě 550 a chápeme, že pro někoho prostě ty až náš salon je drahý, ale prostě nedá se nic dělat. A nebo se může stát, že prostě těch obchodních případů prohraných na ceně bude hodně, takže prostě potom je to o nějaké cenotvorbě nebo o dalším jako uvažování v rámci firmy. Takže tady vlastně si lépe filtruju a vyhledávám, co potřebuju. Takže když jsme u toho obchodu, tak vlastně hlavní záznam obchodu je obchodní případ, jasně, které sledujeme na obchodní nástěnce, ty, co se dějí teď aktuálně, a všechny vidíme v seznamu obchodních případů. Samozřejmě nabídky i objednávky, které sledujeme, které vytváříme v rámci obchodních případů, tak vidíme u toho obchodního případu jako takového, samozřejmě máme zaevidované všechny nabídky, všechny objednávky, co jsme s tím klientem udělali, ale samozřejmě mají svůj seznam a stejně tak objednávky, ať zase v nich jde filtrovat, zase si můžu zobrazit prostě všechny nabídky, které jsme odeslali tahle měsíc a jsou ve stavu teprve prostě odeslána klientovi, tak ať si najdu prostě toho, kdo s tím pracuje a můžu mu říct, hele, jako je tady 20 nabídek odeslaných, tak prostě zkus to posunout dál a tak dál. Takže zase filtrování, stejný princip, tabulka, stejný princip, jako jsme si ukazovali, tuštička, určuju si, co uvidím, souvisí to s exporty, zase úplně stejně. Stejně tak objednávky a produkty, ceníky, už jsme si ukázali. A teď tu jsou ještě ty projekty. Jak jsem říkala, není to něco, co je v základu povoleno, v základu vlastně zobrazeno tady v tom levém meníčku. Je to něco, co je potřeba povolit v nastavení, povolí admin. Je to z toho důvodu, že to není úplně tak používaná funkcionalita. Typický příklad. Prodáte někomu, jste firma, která prodává třeba kávovary nebo nějaké přístroje, u kterých ví, že potom ještě následně bude mít jakékoliv servisy nebo prostě další úkony, tak je možno si vlastně z toho prvního obchodního případu prodejního, že jsem prodal ten přístroj, vytvořit projekt. To znamená, že mně vznikne projekt, stroj, který byl první jako prodejní, který je už ve fázi výhry. A já vím, že za rok si tady naplánuju upomínku, že mám domluvit servis nebo třeba úkol a naplánuju to někomu jinému, ne sobě. Naplánuju to třeba Štěpánovi, protože já to dělat nebudu, takže Štěpánovi naplánuju domluvit servis, dejme tomu, a v tu chvíli vlastně potom tady dám ten obchodní případ toho servisu, připojím sem a on mi vlastně ten projekt sčítá hodnotu těch všech obchodních případů, ať už tady nebo tady, a vlastně mi to jako dává dohromady hodnotu toho celého projektu, protože se může stát, že třeba nějaký servis bude zdarma v rámci jako naší firmy, nebo tam bude nějaký díl, který budeme muset doobjednat. Bylo to naší chybou, že se třeba nepovedlo prostě, nebo že byla špatně provedená montáž a tak, že i ty minusové položky je možno sem vlastně zadávat a potom vlastně se vám ta hodnota průměruje. Tak a toť obchodní případy, toť vlastně zcela zásadní funkcionalita Rainetu a CRM jako takového, sledování rozpracovanosti, tvorby toho obchodního případu, párování aktivit a tak dál. A čím se přesuneme právě do aktivit, do toho, jak nejlépe třeba vyhledávat v aktivitách, manažovat kalendář a vyhledávat v něm,
Ještě, když to tady vidím, svítí mi tu fakturace. To není základní, prosím vás, funkce Rainetu. Nemáme fakturační modul. Tahle ten kolonka fakturace a vlastně jako proklik do faktur se zobrazí ve chvíli, kdy si provedete integraci v rozšíření zase admin. Tady to je konkrétně v tomhle demo s dokladem, kdy vlastně vy potom z obchodního případu máte možnost rovnou vytvořit fakturu do e-dokladu, pardon, tvořit běžnou fakturu, nějaký pojmenovat, uložit a tady vlastně se vám pak do CRMka propisují informace z e-dokladu, jestli je uhrazeno, neuhrazeno a tak. Tak jenom, že tohle to tady v základu, nelekejte se, že vy to ve svých CRMkách nevidíte, to ve chvíli pouze pokud máte tu integraci zapnutou. Jo, takže to je jenom jedna technická, když to tady vidím. A jdeme do těch aktivit. Aktivity, samozřejmě manažování jako follow-upů a kalendářů a toho, že se prostě tomu klientovi věnuju, je jako stěžejní alfa omega obchodu, co si budeme povídat. To znamená, na obchodním případu nebo na klienta nebo kamkoliv si naplánuju jakoukoliv aktivitu, tak vlastně vždycky neměl by být obchodní případ bez naplánované aktivity, ale to už je na nastavení firemní politiky, co máte. Nicméně všechny aktivity vlastně vidím teda buď to v kalendáři, je perfektní, protože prostě vidím, že tady mám naplánovanou cestu do Prahy, potom nějaké osobní setkání, tady vidím, že je nějaké úvodní setkání s klientem, s nějakou základkou, kde to bude a kdo tam pojede. A takhle vlastně máte přehled buď to nad svým kalendářem, samozřejmě se do ní můžete prokliknout, do ty aktivity, napsat si výsledek jednání, napsat si v podstatě, dát, že teda máte hotovo, máte splněnou tu schůzku, což by ostatně jste vlastně, nebo my všichni uživatelé CRMka bychom to dělat měli, protože na konci týdne by ten kalendář měl být celý vyšrafovaný, což znamená, že všechny ty aktivity vlastně máte hotové, že je máte splněné. Takže dám třeba domluveno nebo porada, hotovo, jo, k poradě, nic nepíšeme, žádný záznam, ale vidíte, že už se mi vyšrafoval, ta aktivita té schůzky, té naší porady a na konci týdne, abych tím pádem měla mít úplně celý kalendář takhle vyšrafovaný, protože to znamená, že jsem na nic nezapomněla, že prostě všechno mám hotové. V tom kalendáři vidím svoje aktivity, ale vidím tam i kolegy, takže se můžu podívat, co má dneska v plánu kolega Štěpán, co má v plánu kolega Martin, ten má nějaké jednání s Bobem dneska, můžu si zobrazit jenom jeho schůzky tehle týden, nebo jenom jeho úkoly, nebo si zobrazit i zrušené schůzky, protože se vám může stát, že vám klient schůzku zruší, ale vy vlastně potřebujete potom ukázat, co jste měli v plánu, takže vlastně jakmile já se překliknu na můj kalendář, dám tady třeba zrušit, tak si ale tady můžu dát zobrazit i zrušené a tady vidíte, že jako ta aktivita je tam přeškrtnutá a to, takže směrem třeba k nadřízenému nebo tak se nemusíte bát, že by se zkrátka dobře prostě ta aktivita úplně zmizela a nebyla by o tom nikde vlastně jako ani zmínka. A můžeme mít kategorizaci těch jednotlivých aktivit. My sami v Rainetu třeba to tak máme. Máme barevně rozdělené samozřejmě schůzky s klienty, máme barevně rozdělené follow-upy, máme jinou barvu máme osobní aktivity, které máme v kalendáři, jinou barvu máme dovolené, takže taky pracujeme s tím, je to mnohem hezčí, než když vlastně tu aktivitu, když vytváříte, ať už na klientovi nebo ťukem do toho kalendáře, tak on vlastně se nám uloží jako v základu takhle šedá, takže samozřejmě není to nic proti ničemu, nikomu to nevadí, ale jakmile ten kalendář je barevný a jestli to vlastně jako odlišíte to, co kam patří, do jakého vlastně teda segmentu té naší práce, tak je to potom přehlednější. Můžu si nás zobrazit vícero v tom kalendáři, takže si ťuknu na plusko, přidám si ještě ke Štěpána ke mně a ještě třeba toho Martina Bonga, který má odpolední blok, teď ho tady nevidím, to je jedno, tak si tady přidám Jarka a Martina třeba, vyberu a uložím si nás všechny, protože jsme vlastně jako obchod celkem, tak si nás tady dám obchod všichni,
uložit a mám tady vlastně nadefinovaný filtr obchod všichni, to znamená, nemusím nás ťukat po každé dokola, ale prostě a jednoduše dám moje filtry, my všichni a zobrazíme se, jo, buď to tady my všichni, anebo my jsme si teď nadefinovali obchod všichni, tak tady už jsem já s tím Štěpánem, Jarkem a Martinem, jo, takže to zase jednoduché na orientaci. A samozřejmě si můžeme kalendář, jak jsem zmiňovala na začátku, propojit přes můj profil s Googlem, s telefonem, s Applem. Vždycky, jakmile se prokliknu, tak se mi otevře článek z naší podpory, kde je napsaný vždycky a oprint screenovaný vlastně ten postup. Jo, takže tímhle způsobem. Tak, tím máme aktivity a kalendář. Ten seznamový pohled slouží především většinou spíš ke kontrole, zase k filtrování, zase k tomu, abych si zobrazila třeba všechny schůzky, které jsme měli tehle týden a které byly realizovány tento týden a které realizoval prostě, tady realizovala třeba Nikola, dejme tomu, mi vlastně vyběhnou, můžu si je rozkliknout, prostě přečíst si jejich zápisy, jak se jí tam dařilo a tak dále, být třeba připravená na poradu. Nebo klasická a největší kontrola v rámci aktivit je prostě, že přijdete, sednete k přehledu a kliknete tak, a co máme po termínu. A teď vám vyjedou ti restaři, kteří prostě buď to zapomínají na zápisy, nebo na to kašlou, nebo z nějakého důvodu je prostě nenapíšou. Takže tlačítko po termínu je trošku takový bič, který vlastně jako vyběhne tu pravdu toho, že prostě máme několik aktivit po termínu a že je potřeba je uzavřít, prostě vyčistit, splnit, zavolat a tak dál, protože samozřejmě v rámci obchodu mít jakoukoliv aktivitu po termínu není úplně dobré. Takže zase filtrujeme a tak dál. I tady můžu přidat aktivitu přes plusko, anebo samozřejmě v kalendáři i tím jednotlivým klikem do kalendáře. A vždycky je dobré vytvářet tu aktivitu přímo z toho obchodního případu a nebo přímo z toho klienta, protože mám vlastně potom, ta aktivita vznikne navázaná na ten záznam a v tom kalendáři potom vidíte, kde ohledně koho se to týká, kam jedete a tak dál. Mimo jiné v mobilní apce se vám pak zobrazí ta adresa, takže jo, prostě to, toho, kam se jede a tak dál. Takže dobrá věc určitě to napojovat přímo. No a dokumenty, to jsme si ukazovali, jasně, vytváříme si složky, vytváříme si odkazy, dokumenty. Je možno to používat, máte vlastně v rámci Rainetu na Rainet, jako takový ten prostor, jeden tera, takže je to poměrně hodně místa, takže můžete využívat tady akorát k obchodnímu případu, pokud budete něco přidávat, anebo ke klientovi do té kolonky vlastně, ať už v základních údajích nebo v dalších údajích u klienta, tak tam je to akorát maximálně 50 MB, jo, jako na jednu přílohu do toho daného obchodního případu u klienta, nebo i aktivity, i ke schůzce můžu samozřejmě připojit, což se děje běžně, že jo, jsem na schůzce, a tak si tam připojím nějakou fotku toho prostoru u klienta, nebo prostě toho, čeho potřebuju. Takže i sem samozřejmě můžem přikládat jakýkoliv soubory. Co se týče e-mailů, jenom zopakuju, dobré používat tu e-mailovou asistentku, propíše se mi potom ten e-mail do historie klienta jako realizovaná aktivita s textem e-mailu, kdo komu psal. Je to dobrá věc. A analýzy. Poslední, velmi důležitá noha Rainetu, a to z toho důvodu, že zkrátka analýzy nám měří to, jak se nám daří a zobrazují nám různé statistiky. Takže ať už je to prodejní trichtýř v grafu nebo v tabulce, zobrazuje nám, jak vlastně máme ty jednotlivé stavy rozpracované. Zase tady vlastně skrze filtrování si určuju ten typ obchodu, protože samozřejmě může se stát, že jich mám víc, takže tady si určuju, co chci zobrazit. A zobrazuju v grafu nebo v tabulce. A
výkon prodejního trichtýře, velmi využívaná analýza. A jedná se o to, že tahle analýza je přímo spojená s obchodní nástěnkou, s typem obchodu a měří nám, jak jsme úspěšní v tom posunu obchodu, obchodních případů od té první fáze, kdy ten obchodní případ vytvoříme, do té fáze poslední, ideálně teda výhry nebo prohry a zobrazuje nám, jak vlastně, jaké číslo je na začátku, na vstupu, kolik potom procent a jaké číslo propadne do dalšího stavu, do dalšího, co na cestě odpadne, kolik procent a až do finále. A ještě ukazuje, kolik v průměru dní nám trvá, nebo nám vlastně zůstává ten obchodní případ v té dané fázi, což je perfektní, protože potom můžete zjistit, že třeba v nabídce vám zůstávají v průměru ty obchodní případy 14 dní a jde to zkrátit na týden, pokud třeba budeme důslednější ve follow-upech nebo tak. Jo, takže výkon prodejního trichtýře zase můžu filtrovat podle obchodníků, podle typu obchodu, jak potřebuju, velmi využívaná analýza. Odhad prodeje slouží k tomu odhadnutí vlastně cash flow v následujících měsících, jak jsme si ukazovali, pokud vyplním ten údaj toho odhadu uzavření v rámci obchodního případu. V tu chvíli vidím tady v analýze v grafu nebo zase v tabulce, co máme tedy v plánu uzavřít. Můžu si zobrazit konečnou cenu nebo vážený objem. Jo, záleží zase časové určení, se zvolím podle sebe, můžu se filtrovat, přidávat podmínku podle vlastníku a tak dále, to už známe. A filtry se samozřejmě ukládat. Vývoj prodeje, nejklasičtější analýza, jak se nám daří v jednotlivých měsících, co se týče vlastně našeho obratu, zase zobrazuju v grafu nebo v tabulce, ten graf ukazuje prostě jako jednoduchá čísla v grafu a v tabulce, tabulka ukazuje v podstatě trošičku detailnější informace vlastníka, klienta, ceny, otevřeno, uzavřeno, zase můžu filtrovat, takže ukládat filtry a tak dál, to už jsme se naučili. Prodej podle produktu, dobrá věc. Pokud vy ukládáte do toho obchodního případu ty dané položky, jak jsme si ukazovali, tak v podstatě máte možnost měřit v analýzách, kolik, jak se nám, jaký produkt vlastně podílí na tom našem měsíčním obratu, nebo na tom, vlastně, co si vyfiltrujeme. A zase zobrazujeme si v grafu nebo v tabulce. Občas mi přijde přehlednější v některých analýzách ta tabulka, nebo jako detailnější. Tady se mi zdá možná jako nejpřehlednější prostě ten graf. Jo, vidím barevně odděleno a zobrazeno dole. A prodej podle obchodníku, to samé jako produkty, akorát to, jak se nám podílí, jaký obchodník na tom daném měsíci, což je důležitá informace, že? A výkon produktu, pro ty z vás, kdo byste chtěli přímo sledovat ty položky jednotlivé, tak jakmile vyberu třeba tady botu, tak vlastně vidíte, že nám ten graf ukazuje, jak se nám ta jednotlivá položka prodává. Jo, zase v jednotlivých měsících a tak. Může to mít fajn na nějaké sledování třeba prodejů v rámci prázdnin nebo Vánoc nebo tak, jak vlastně jako nám jdou prodeje v těch jednotlivých měsících. Máme tu pár analýz i na obchodníky, to znamená jejich úspěšnost, samozřejmě prostě v jaké období oni přinesli, kolik peněz do firmy, zase u grafu nebo v tabulce. A pak tu máme počty obchodních případů, to je vlastně kdo, kolik obchodních případů otevřel, vyhrál, prohrál za jednotlivá měsíc, za jednotlivá období, zase si filtrujeme tak, jak už jsme zvyklí. A počet realizovaných aktivit na obchodník je to velmi využívaná aktivita. Ať už vy sami pro sebe, pokud si chcete dělat statistiky, kolik toho uděláte za ten jednotlivý měsíc, týden, den, zase určujete podle sebe, tak prostě pokud máte na starosti 10, 20, 50 obchodníků, u kterých potřebujete vidět a srovnat
jako kdo je výkonnost, kolik přinese peněz do firmy a tak dál, tak je možnost prostě vidět, kdo co v tom stránku dělá, což je super. Vývoj zisku, pokud vlastně měříme zisk, tak tady ten graf nám zobrazuje zisk, nebo nám ho zobrazuje tabulka, jak potřebujeme. Ziskovost obchodních případů, dobrá věc. Mrkněte na ten náš třeba 100 kusů košel, celková cena, náklady, zisk, marže je tím pádem 47,10%. V grafu nebo v tabulce, zase si vyhledáváme, jak potřebujeme a řadíme nejvyšší marže, ceny, zisku, období, kritéria obchodních případů a tak dál. Toho opravdu hodně. A perfektní je analýza ABC. Doporučuji tabulkové zobrazení. A je to o tom, že Rejnet vlastně vám monitoruje jednotlivé prodeje na klientech samozřejmě a zestavuje z toho vlastně takový rating, vlastně to můžete použít i k inspiraci na ten rating u toho klienta, jak jsme si ukazovali hned na začátku, že to je vlastně na vás, jaký ten rating vy tomu klientovi budete dávat, tak tady vlastně Rejnet vám podle prodejů, které monitoruje na tom klientovi, sestavuje tu skupinu klientů do Ačkových, což je 10% klientů, kteří nám tvoří ale 68% obratu. Tak tu máme Bčkové klienty, což je 5% klientů, kteří nám tvoří 14% obratu. No a zbylých skupina C, 85% klientů nám tvoří 18% obratu. Zase zobrazuju si tady, co potřebuji. Je to perfektní právě na ten rating a následné pracování s klienty v rámci té databáze, ať už v rámci mailingu, pokud si napojíte hromadný mailový nástroj, nebo prostě čehokoliv dalšího. A jako poslední vám chci ukázat mapovou analýzu, která nám krásně ukazuje rozmístění klientů po republice, po světě, tak jak to zkrátka máme. To znamená, pokud nám jako obchodník jede někam na Českobudějovicko třeba, tak si vlastně můžu zobrazit, kde ty klienty mám rozmístěné, naplánovat si na nich schůzky a tak dále. Že prostě, jak je vidím vizuálně v té mapce, je to na to plánování se super. A nebo zároveň si můžete tady ve filtrování říct, nechci zobrazit klienty, ale chci zobrazit jenom aktivity. A zobrazí se mi všechny aktivity, které mám v plánu, třeba tady na Královéhradecku, tento měsíc nebo tento týden. A podle toho, kam jedu, tak si prostě můžu ještě ty schůzky přidat, přeplánovat a tak dál. Takže mapová analýza, velmi využívaná analýza. Tak, co ještě zmíním, když se vrhneme na mobilní aplikaci, je modul automatizací. Bude se mu věnovat detailně zase kolega v odpoledním bloku od 13 do 15. Já jenom zmíním, ale honce nastíním, k čemu automatizace slouží. Je to náš modul, který byl vyvinut proto, aby ušetřil velké množství práce. Takové ten manuální, kdy vy vždycky, když si obchodní případ posunete do stavu šla nabídka, tak vždycky si plánuju aktivitu, že klientovi zavolám třeba za 3 dny, co na tu nabídku říká, nebo se na to sejdeme, nebo prostě cokoliv. Takové ty rutinní záležitosti, které prostě se dějí pořád dokola v rámci firmy, tak nebo máte třeba navázané vícero lidí na úkoly vlastně ohledně toho obchodního případu, jo? Že prostě s každým stavem souvisí prostě 5 lidí, kteří ohledně toho mají něco udělat, tak vlastně v těch automatizacích jde nastavit, že se to stane automaticky, že vy Rejnetu předdefinujete, Rejnete, když se stane to a to, udělej to a to. Kolega se tomu bude věnovat, jenom ukážu, ať vidíte, jak to vypadá. V šablonách vlastně je možnost zobrazit si nebo vybrat si třeba nějakou z těch šablon použít nebo se inspirovat. Pokaždé, když je založen obchodní případ, tak se někomu zašle upozornění. Nebo když je uzavřen obchodní případ výhrou, tak bude vytvořen následující obchodní případ třeba do stavu prostě realizace a typu obchodu realizace, do stavu prostě domů v termín montáže a vytvořený nějaký úkol pro někoho jiného a tak dále. Nebo samozřejmě máte svůj scénář, takže si řeknete, hele, Rejnete, kde se to stane. Takže v obchodním případu, když se změní stav na něco, udělej něco.
Jo, tak neukazuju to záměrně do detailu, protože se tomu pověnuje kolega odpoledne, jenom jsem vám chtěla ukázat, že opravdu tenhle ten modul je fajn využívat a trošku si usnadnit tu práci, prostě, kterou jako děláme rutině každý den. Takže to je jenom pro takovou inspiraci. No a teď vám ukážu největší vychytávku na práci z terénu nebo z, v podstatě z auta, z gauče, od stolu, tak jak vlastně se nám to stává, že ne vždycky máme u sebe počítač. Rovnou si tu najdu vizitku pana... Vydržte, abych vám mohla ukázat její skenování pana Vontora a nazdílím vám, doufejme tady, že se mi podaří, můj mobil. A protože neuvidím chat, jestli ho vidíte, tak doufám, že jo, když tak mi kolegyně Verča zavolá. Tak... Takhle vypadá mobilní aplikace Rainetu. Je velmi jednoduchá, zase mám na první dobrou, vidím nějaký vývoj prodeje, můžu si vlastně jako nastavit nějaký filtr, prodejní trichtyř, nějakou rychlou poznámku. Co je super na té úvodní stránce, je tady modré tlačítko, modré plusko vpravo dole, na které když kliknu, tak si můžu samozřejmě cokoliv vidíte vytvořit. Dokument, projekt, objednávku, lead, kontaktní osobu, založit klienta, obchodní případ, aktivitu, jasně. A úplně nahoře jsou dvě asi největší vychytávky z té hlavní stránky. První je ta rychlá poznámka. Jestli si pamatujete, jak jsme si ukazovali nástěnku, úplně jako v základní webové verze, tak rychlá poznámka je něco, co je teda, jakmile třeba kliknu, zadat rychlou poznámku, napíšu si prostě, jsem v autě, potřebuji si něco uložit, takže a ještě si to nechci psát, ale chci si třeba nahrát jenom audio nebo si něco vyfotit nebo cokoliv, to je jedno. Já nám tady napíšu test rychlé poznámky, odešlu, mám odesláno a první rychlá poznámka už sprintuje na nástěnku. Najdu na nástěnce té desktopové verze, tady to vlastně vidím, že to je první poznámka. Takže ve chvíli, kdy přijdu do webové verze aplikace, tak v tu chvíli vlastně uvidím tu poznámku a můžu s ní dál pracovat. Ukážu potom důkaz místo slibů. Nicméně ještě jednu věc jsem vám chtěla ukázat a to je skenování vizitky. Já mám možnost vyfotit tady vizitku pana jednatele fotovoltaické firmy a ona mi vlastně rozstřídí ty informace a já můžu založit kontaktní osobu, lead nebo klienta jako fyzickou osobu. Je to super, protože vlastně nemusíte ten kontakt přepisovat a je to perfektní, že vlastně jako ušetří to spoustu práce. Tak, ještě tu jsou nahoře tři čárky vlevo a tam si můžu zobrazit cokoliv, kalendář, klienty, všechny nabídky, objednávky, lídy a tak dál. A stejně tak kalendář si můžu zobrazit dole, vidím tady nějakou událost dnešní, můžu si na ní kliknout, vidím, kdo se toho účastní, můžu si napsat výsledek jednání. Nebo si ho nadiktovat, ať nemusím nic psát. Zase, vychytávka, dobrá věc. Historie, přílohy, fajn, že si můžu nahrát jakoukoliv fotku, vybrat soubor, zaznamenat audio, zase, jo, prostě i k té schůzce cokoliv dát. Pokud mám nastaveno u té dané schůzky, kam jedu, tak se můžu odkázat do nějaké aplikace, kam mě to rovnou odhodí a vlastně můžu rovnou vyrazit na cestu. Perfektní věc a samozřejmě prostě jako hlídání všeho, co potřebuji v rámci toho kalendáře základ. Cokoliv si vyhledám v mobilní apce, takže mi stačí opravdu najít třeba zadat Petr Kofola a už mi vyjede Petr Novák z Kofoly, prostě obchodní ředitel. Je taky fajn. A
samozřejmě, a to je moje nejoblíbenější část mobilní aplikace, jsou ty notifikace. To opravdu šetří spoustu času a spoustu a vlastně jako té pozornosti, protože jakmile vám ty notifikace skáčou v té apce, vy si je rychle zobrazíte, kouknete, jo, důležitý, počká, včera bylo pozdě, nebo to vydrží do odpoledne, nebo prostě co se děje, tak jako jste v obraze. Je to fajn, že prostě někde vám ty notifikace skáčou. Samozřejmě záleží na vás, jak moc si ty notifikace chcete nastavit a jak jako často. Já je mám osobně třeba úplně na všechno, protože fakt chci vědět prostě, co se děje jako komplet, ale vím, že někdo má vlastně jako někomu stačí třeba jenom na založení obchodního případu a tomu stačí. Jo, takže jako záleží. Já vám ještě ukážu tu rychlou poznámku, která se mi propsala. Tady test rychlé poznámky, kliknu a mám možnost si prostě a jednoduše tu rychlou poznámku někam uložit nebo vlastně jako převést, doplnit někam, spárovat s něčím a tak dál. Takže dobrá funkce. Tak, tímto uzavírám základy a vychytávky v rámci Rainetu, v rámci dopoledního bloku. Skončili jsme 10.53, máme ještě 7 minutek k dobru, což znamená, já se překnu za vámi zpět, což znamená, že pro ty z vás, kterým tato informace stačily, můžeme se rozloučit a berte dnešní webinář za uzavřený. Ti z vás, kteří máte třeba ještě nějaké dotazy a v podstatě chcete na ně odpovědět třeba takhle live, zůstaňte, určitě položte, já tu ještě těch 6 minutek zůstanu. S váma ostatníma se loučím, byla jsem tu s vámi moc ráda. Jsem ráda za každého z vás, kdo se připojil, každého z vás, kdo nás používá. Díky za to. Přeju vám všem, ať se vám moc daří ve vašich biznesech, ve vašem podnikání, ve vašich obchodech a mějte se moc fajn. Naschledanou. A děkujem za krásné komentáře. Super. Jdem se věnovat dotazům. Koukám, že nás tu zůstalo dost, což je perfektní. Tak, kde najdu video? Přijde vám záznam do mailu. Chcem se opýtat, či při importě, když mám název firmy, IČO, něco se aktuálně dotáhne, proč se aktuálně nedotáhnou i údaje firmy? Jasně, jo, vy máte mail a název firmy. Helejte, ano, je to téma, máme na to poměrně dost dotazů, protože ono trošku maté to nahrávání vlastně, když zadáváte jednoho klienta, tak se tam dotáhnou ty informace. Když děláte hromadný import přes excelovskou tabulku, tak se prostě ty informace samozřejmě nedotáhnou, protože nemají jak. Ale máme integraci ze společností BizMachine, kteří mají v nastavení, když ta integrace máte spuštěnou, tak máte v nastavení tlačítko doplnit a aktualizovat údaje z rejstříku, takže vám stačí přes ten import nahrát třeba jenom IČO, těch firem nebo název a no IČO musí být a ostatní už nemusí. Vy to nahrajete a kliknete na tohle tlačítko a vlastně se vám ty firmy všechny aktualizují se sídlem, s IČem, název a tak dál. Takže to možná může být jako varianta, teoreticky, co mě napadá. Ale jinak jako automaticky se to neděje, no, v rámci Rainetu. Tak, moc děkujeme, super, Martin. Pěkně vysvětleno, to jsem moc ráda, díky za to, super. Bylo by možné poslat ukázku v šablony. Nedaří se mi správně nastavit klíčové položky, aby se přidávaly řádky dle vyplnění položek. Funguje mi první řádek. Jo, s tímhle
Určitě bylo. Možná Martine, Martin Vondrou, že si to ještě je, tak možná Martine mi napište mail na vostova@rejny.cz a já vám tu šablonu ukázku pošlu. A pošlu vám k tomu i pokročilý článek, kde je to vysvětleno. Já asi vím, o co tam jde, že se vám vlastně nepropisují ty další položky, že se jako funguje jenom první. Takže klidně mi to pošlete, napište mi mail na můj mail a já vám pošlu nějakou ukázku té naší šablony, jo, ať ji máte k dispozici. Super, díky, jako novému jste mi moc pomohli, to perfektní, děkujeme. Lukáš píše, uvítal bych, kdyby se telefonní hovor z Rejnet rovnou převedl do aktivit hovoru. Hele, to jo, je to v pořadí, je to v pořadníku toho, že se toto jako stane, mělo by se, taky by se nám to líbilo, takže bereme to v potaz a víme o tom. Jo, díky, super námět. Mhm. Moc krát děkujeme, skvělý webinář, díky moc, super. A bylo to výborné, moc díky, jsem ráda, že pomohlo. Diktování rychlé poznámky a převod do textu, nedaří se nám, pouze zvuk. Helejte, Renato, jestli tu ještě jste, vy jste totiž dala určitě rychlou poznámku nadiktovat jako ten mikrofonek, jako audio, což je funkce Rejnetu, kde vy nadiktujete prostě hlasovou zprávu, jako když posíláte na WhatsAppu. A nebo máme, nebo dáte, kliknete jenom do textu a dole pod klávesnicí máte mikrofonek, ale to už je funkce telefonu. To už je funkce vašeho mobilu, kterou musíte povolit v nastavení. A když ťuknete na mikrofonek, tak vlastně se, jednoduše vlastně jako přepíše ten text. Takže to je jiná funkcionalita trošku. Jo, akorát neklikat na mikrofon, na funkci nahrát audio, ale dole na mikrofonek. Tak. Dobrý den, je možnost, když vytvořím nabídku, potřebuji schválit, poslat mu notifikaci. Určitě je, David píše. Davide, je možno poslat notifikaci nadřízenému ve finále udělala bych to přes automatizace. Jo, nastavila bych automatizaci, že pokud té nabídce dáte stav ke schválení, tak nadřízenému přijde notifikace. Je to v tom modulu automatizací, jednoduše nastavíte. Jo, úplně bez všeho. Dobře, někdo píše, děkuji. Je možné uložit filtr v apce v kalendáři. Tak, vydržte, mrkneme na to společně. Já v kalendáři filtr uložený nemám, jako co se týče mobilky. Ale je to tak, že vy vlastně tam neukládáte filtr, protože rovnou, já nevím, jestli to bude vidět, rovnou vlastně ťukáte na filtr a vyhledáváte si ty jednotlivé kolegy. Takže tam se filtry neukládají. Ale možná můžu to dát jako podnět na vývoj, ať se na to koukneme, jestli třeba bychom nechtěli. Děkujeme, výborná reakce z Rejnetu na dotazy, super, to jsem moc ráda. Kdy plánujete udělat e-maily, abych mohl posílat a přijímat a nemusel používat asistentku? Davide, mám dobrou zprávu, bude to tento rok. bude to pravděpodobně v druhé polovině tohoto roku a bude to vyloženě inbox, outbox, takže... Super. Děkujeme Tým Norské módy. Na Tým Norské módy se zítra těším na naše školení individuální, takže super. Martin posílá mail, perfektní. Jsme zaměřeni hlavně na projekty, lze aplikovat přes obchodní případy, nebo je tam jiná cesta? Jo, přes obchodní případy. No, anebo vytvoříte první projekt a na něj si navážete potom obchodní případy. Ale jako k projektu musí být každopádně obchodní případ. Prosím, je možné změnit název obchodního případu. Beze všeho, název obchodního případu změníte velmi jednoduše, ťuknete jenom do názvu a přepíšete. Ale pozor, nesmí být ve fázi, ve stavu výhry anebo prohry. Musí být rozpracovaný, jo?
Díky. A David se těší na mailového klienta, my taky. Tak. Výborně předvedeno, super. Bude webinář o propojení Rainetu s ecomailem. Myslím, že teď žádný v plánu není, ale možná se vám podívám, jestli není nějaký, protože podle mě ho máme uložen s ecomailem už dokonce. Dívám se na to. Ne, tak máme snímat to video. Počkejte, to já vám najdu, protože když půjdete v nastavení v Rainetu do přes vaše pravé jméno, nastavení vlevo rozšíření, kliknete na ecomail, tak je tam obrázkový návod a odkaz na video, kde je to popsáno. Ale teď webinář není v plánu, ale díky za podnět možná můžeme vypsat nějaký, že bychom provedli. Tak, Rainet versus ecomail, taky zajímá. Super, díky za to, že to píšete. A už vlastně kolegyně nebo kolega poslali odkaz na podporu, to je super. No, když díky za podnět, že vás zajímá Rainet versus ecomail, dáme vědět, kdybychom naplánovali. Je možné stáhnout obchodní případy do Power BI-ka? Jo, je možné, určitě je možno to vytáhnout. 100%. Je možnost natvrdo nastavit centrální pohled záložek všem uživatelům. Jakých záložek myslíte, Davide? Tyjo, nevím, jestli jako těch tabulek, náhledů, prostě záznamů, tam si to každý nastaví sám, no. Tam vydáváte sdílet, ale není to jako nic úplně jako natvrdo. No. Velmi díky, hezky se, děkuji, zdravím do Ostravy Poruby, ano, děkujeme. Pokud bych chtěla zachovat celý obchodní případ, změnit klienta, jak na to v pravém rohu dáte změnit napojený kontext? Jo, když zašlu e-mail, projeví se to v aktivitách, musíte dát do toho, musíte dát do kopie do skryté kopie naší e-mailovou asistentku. Tak. A děkujeme, jdu vyzkoušet. Super, lze vyexportovat kontakty na klienty. Jasně, lze vyexportovat kontakty na klienty. Možná ještě ukážu tím pádem znovu. Zazdílím obrazovku tady. Dáme klienty. V klientech bychom si zobrazili jenom telefonní číslo. Nic ostatního. A mám zobrazeného klienta a jeho telefon, dávám 3 tečky, vyexportovat viditelné sloupce a mám to v tu chvíli Excel. Jo, takže bez všeho, šup, jsme tam. Tak, nastavení tady už kolegyně odpověděli. Zdravíme z Ostravy a Norskou módu, náš klient, to je hezký, jsme se tady potkali, klienti klientů, to je perfektní. Máme 2 pobočky, je možné mít Rainet i pro Slovensko, určitě jo, máme i slovenskou mutaci, takže beze všeho. Dobrý den, proč chce po mně Rainet vyplnit údaj do telefonu, kde ho najdu? Jo, Alenko, nerozumím teď dotazu, možná zkuste ještě popsat detailněji. Zaposlat na jinou adresu jiného klienta. Lze poslat nabídku na jinou adresu, na adresu jiného klienta, který je uveden v obchodním případu, například v rámci tendru, na stejný případ poptávají různí klienti. Jo, tak vy tu nabídku vlastně posíláte přes svého mailového klienta, takže akorát je potřeba tam zadat prostě ten e-mail, na koho to jde a Rainet už to rozřadí k tomu, k komu to patří.
Díky, znovu jsem si obnovil zapomenuté možnosti. Benjamin píše, perfektní. Benjamine, mám radost, super. Od toho přesně a tomu to má sloužit. Lze hromadně rating změnit u klienta. Lze, měl být, vydržte, dáme si přidat podmínku, nebo respektive zobrazíme si klienty, dáme editovat a vybereme údaj, který chceme editovat. Jo, takže nezdílím obrazovku, dobré, 2 hodiny. Stále ho mluvení se přeci jen podepíší, ale co už, tak zobrazím, označím si všechny klienty, dám editovat, vyhledám údaj, rating a můžu si změnit, jo, že jim třeba dám všem Ačko, potvrdit, šup. A už je na nich Ačko. A samozřejmě záleží na tom, kolik mám položek zobrazených na té dané stránce. Tak. Pište, prosím. Jo, jak slouším duplicitu? Dobrý dotaz, díky za to. Ukážu, nazdílím. Máme možnost vlastně u klienta zase přes 3 tečky. Dáme sloučit s jiným klientem. Vyberete toho klienta, kterého už máte uloženého a sloučíte dohromady. Jo, takže skrytá funkce. Tady přes 3 tečky sloučit. Takže to koukám, tady kolegové odpovídají. Propojení Rainet kalendáře s Outlookem máme, v základu je teda směr z Rainetu do Outlooku, pokud byste chtěli směr zpátky, je to placený doplněk, ale jde to nastavit, jo, takže obojí. Jo, ale napíše, chci se přihlásit do telefonu. Ano, při přihlášení přes do mobilní verze vám píše Rainet, zadejte e-mail, zadejte název instance a heslo. Název to lomítko, to je ten název, jak se váš Rainet jmenuje. Jo, takže proto to po vás chce. Jo, přesně. app.rainet.cz, když zadáte e-mail a heslo, zadejte tam název toho, jak se váš Rainet jmenuje. Tak, pošlu vám článek, jinou adresu, musím říct, jak se mi pravou rukou při zachování. Můžete mi ukázat, jak se mění v pravém rohu klient. Když teď koukneme na to, najdu si obchodní případ. Vydržte. Jo, ne, u obchodního případu máme jednoho klienta. U projektu můžeme měnit jako klient, jako se to týká, že máme projekt na jednoho klienta a obchodní případy na vícero, ale obchodní případ musí zůstat jako prostě na tom daným obchodním, na tom daným klientovi. Pokud, nazdílím obrazovku, pardon, zase, to je to povídání delší dobu, tak. Tady vlastně, když dáte napojit na jiný záznam, tak to nejde změnit. Musíte jít přes 3 tečky do nastavení a změna klienta. Je to trošku zase schovaná funkcionalita, díky za dotaz. Dáte změna klienta, vyberu klienta, nějakého jiného, takže tady z ABB Hotel dáme tady Adélku. A jak se tady píše, tak klient bude změněn u všech navázaných záznamů, nabídky, objednávky, aktivitě. Po změně u objednávek zkontrolujte dodací a fakturační adresu. Změnili jsme a máme u toho obchodního případu i u všech vlastně těch schůzek a tak nového klienta. Mhm. Děkuji za přínosné informace, skvělá prezentace, super, to mám ráda.
Zarazila jsem se na samém začátku při exportu zkušebních dat z importní šablony, že je špatně vyplněn vztah. Teresko, koukněte v té importní šabloně do návodu, protože máte ten list, máte vlastně klienti, pak je tam list kontaktní osoby, pak je tam návod, jak správně vyplnit. Možná ten vztah máte prostě třeba tam mezeru nebo velký písmeno něco, potřeba to doplnit přesně tak, jak to tam je popsáno. Takže tam by to mělo být vysvětleno, jak tam přesně ten vztah prostě zadat jako tu hodnotu, aby to ta šablona vzala. Tak, tady máme zodpovězeno, vyplněno, Jak funguje přidávání spolupracovníků do Reinetu? Přidávání spolupracovníků admin a admin jde do nastavení. Vlevo klikne na uživatelské účty a přidat uživatele. A tam přidáte vlastně kohokoliv potřebujete. Mm-hmm. A faktura jakoby je za celou instanci, za celý Reinet. Jo, takže nejde na každého uživatele zvlášť, ale prostě na firmu, která Reinet používá. Tak, jak se exportovat kontakty na klienty, myslím, že jo, bylo Honzo, ukazoval jsem před chviličkou stejným způsobem jako tím s tím telefonem. Štítky při slučání nepřinášíme, to je potřeba doplnit ručně, přesně. Děkujeme za výživný webinář, to mám radost, že byl výživný. Jo, obsáhlý, těch informací je hodně, ale zase fajn si je obnovit. V celkovém přehledu, že ano, moc hezké školení, díky. Taky díky, akorát Jirko, nevím, jak to moc myslíte, jak pracovat s mapovou analýzou, tedy jak se dohledám v dané oblasti potenciál klientů. No, hledajte, s tou mapovkou vlastně jako pracujete tak, že kliknete na mapovku, dáváte mapovou analýzu a tady vlastně si teda filtrujete, třeba chci vyhledat všechny klienty, kteří jsou v oblasti Praha a rating takový a takový. Jo, nebo hlavně prostě pomocí těch filtrů. Moc děkujeme ještě jednou. Bylo to pro nás na začátku velmi užitečné. Kluci z Benefitu. Díky, kluci, taky. Tak a Verča poslala Kuba článek, moc děkujeme, ano, taky zdravíme, díky za slova chvály. Super, no tak jo, žádné další dotazy, zdá se. Koho by vás ještě nějaké dotazy napadly, nebo byste potřebovali individuální konzultaci, ozvěte se k nám na podporu, buď to zodpovíme dotazy rovnou, pokud byste potřebovali individuální konzultaci, tak se domluvíme na schůzce. Ano, lze domluvit individuální školení pro nové nástupy. Přesně teď to Pavel píše. Lze, určitě jo. Buď to se mnou, nebo některý z mých kolegů, přijedeme k vám, nebo online, záleží, jak máte rozmístěné obchodníky a proškolíme. Jo, takže beze všeho. Super. Ano, Verča uzavírá, děkujeme za účast, přejeme krásný den, Verča, Kuba, Mikča, přesně tak. A díky moc ještě jednou, tímto už úplně uzavírám dnešní webinář a moc díky, že jste tu byli. Ať se vám všem daří. Naschledanou.